prezentací na tému Public Art a umenie pre verejný priestor. Moji dvaja hostia sú tentokrát, začnem po pravici, Milan Mikuláštík za skupinu Gumeguár, ale nie len za skupinu, ale ako za výtvarníka, umelca, kurátora, pedagoga a tak ďalej. A po mojej pravici je David Kočinek, umelec alebo producent alebo režisér a tak ďalej, pedagóg na Úprumke v Prahe, obidvaja hostia teda prichádzajú k nám z Prahy. Padla tu už taká otázka, že či sú obidvaja v téme Public Art úplne hodní, tak chcem len načrtnúť takúto tému, aby ste si nemysleli, že celá táto prezentácia je len o Public Art. Pre mňa je umenie pre verejný priestor v podstate všetko. Každé umenie sa týka verejného priestoru, lebo verejný priestor obklopujeme všetci a všade a tvoria ho society. Takže ja by som teda začala Dávidom. Dávid Kožínek, Frederik Diaz a Milan Mikuláštík spolu teda ich spája Úprumka a ateliér na Úprumke, ktorý sa snažia spolu viesť, ateliér nových médií. David, ja ti prenechám slovo, pretože myslím, že ty nám k tomu vieš povedať o mnoho viac, takže nech sa páči. Ďakujem za pozvání sám, za nás za oba. Se pokusím toho mikrofonu mluvit nějak na vás. To se týká nějakého našeho působení, o kterém mě namluvila v současné době, tak my vedeme ateliér supermedii na Vysoké škole uměleckoprůmyslové v Praze, který jsme před 7 lety založili s Federikem Diazem a teď jsme to vlastně my dva. Federik minulý rok z pracovní důvodů skončil už. Co se týká nějakého našeho dalšího působení, tak jsme se s Milanem potkávali poměrně dlouho, nějakých posledních 10 let. Nečekali jsme, že skončíme v jednom ateliéru společně. Takový zajímavý setkání nebo velmi zajímavý spojení. Jsme se vlastně více seznámili v době, kdy já jsem před nějakými 8 lety potom točil právě s Federikem, jsem nějaký hodinový dokument pro Českou televizi, který se zabýval aktivistickým a politickým uměním v Čechách. A jednou z těch skupin, se kterou jsem točil, byl právě Gumeguár. Jednou z toho těch skupin byly Rafani, potom se nějak s Rafany vídali častěji a nějak jsme si rozuměli, až mi bylo nabídnuto do této skupiny vstoupit. Takže v Rafanech se jednou posledních 7 let. Takže v podstatě ty jsi se s Rafany stretol až v roku 2008. Rafany fungují od roku 2000? My jsme se stretli 2006. Aha. A 2006 a 2007 jsme absolvovali hospodská setkání a v 2007 ta hospodská setkání pokračovala intenzivní práci. Ok, je tu někdo, kdo neví, proč se Rafany volají Rafany? Ne. To je několik verzí. Jedna ta verze je, kterou má rád můj šestiletý syn, který se díval teď nedávno na Miss Kačerová Disneyho a přišel celý nadšený, že jsme slavná skupina, protože jsme jsou v Disney, jako Rafani, těch psi. A to si spousta lidí myslí, že to je díky tomu, že těch psů tam je taky 5, to je Disneyovce. Nicméně, zná tady Viktor, zná tu pravdivější verzi, a ta vznikla takovým trošku, musíte vymyslet nějak název, já jsem toho tehdy nebyl, ta skupina Rafani existuje 15 let, existuje od roku 2000. Vznikla na akademii z tehdejších studentů, zakládajícími členy byli Marek Meduna, Luděk Radhauský a Petr Motejzík, s tím, že se během těch 15 let té skupině vystřídalo asi 12 lidí, včetně tady Viktora Fleša. Který tam pobýval dost málo, však? Tam měsíc. Jsme se s Viktorem minuli, takže jsme se tam neviděli. A posledních 7 let, jsem vstoupil před těmi 8 lety, a posledních 7 let jsme vysloženi 5 lidí. Kdy s tím posledním členem zatím je Zuzana Blochová. Takže jsme Luděk Radhauský, Marek Meduna, Jirka Franta, Zuzana Blochová a já. Takhle ta skupina funguje těch posledních 7 let. To, čemu my se vědujeme, je
aktivity na poli současného umění, kdy to médium, s kterými pracujeme asi nejraději, nebo to, který je pro nás nějak charakteristický a nutí nás k nějaké činnosti, tak jsou především samostatné výstavy, kdy s tou výstavou pracujeme vždycky jako s tím médiem, nebo to základní dílo je ta výstava, samostatné výstavy, ale fungujeme nejenom v součástí těch výstav, fungujeme v médiu instalace nebo videa, malby ani ne, spíš objektové práce, a to já vám tady asi ukážu, co tu práci charakterizuje. Před nějakými 4 lety jsme udělali takový celovečerní dokumentární film, 31 na konci, 31 na začátku, a teď vlastně v nejbližší době připravujeme takovou akci, která je v Krakově, v Bunkerštuky, to je příští týden, a za měsíc je to samostatná výstava, která je v Sofii. Mezitím teďka u nás hodně intenzivní prací asi poslední 2 roky, kromě těch výstav a dalších věcí, je příprava celovečerního hraného filmu podle této adaptace románů českého spisovatele Patrika Očerníka. To je těm aktuálním věcem asi co, nebo v čem se pohybujeme. Já jsem někde počula, že pro Rafanov je důležitá, jak si vzpomínala už ta výstava, jako taká, kterou vlastně tvorí tým lidí, kteří na tom pracuje velmi precízně. Čiže v podstatě vy jako Rafani berete tuto skupinu jako prácu. Je to tak? Je to úplně přesně tak. Což je práce, když chodíte do práce, které primárně nevyděláváte. Vyděláváte, dejte tomu sekundárně, což je otázka nějakých občasných prodejů. Ale co se týká té práce, tak vlastně Rafani existují jako subjekt. Znamená vždycky, když děláme nejenom nějakou prezentaci, ale jakoukoliv akci, jakoukoliv výstavu, tak je to pod značkou nebo pod jménem Rafani. Není to pod těmi jednotlivými. Rafani je prostě jako jeden umělec. Co se týká té práce, tak jak jsi se ptal na tu práci, tak práce Je to práce. To funguje vlastně tak, že jsme měli neustále nějaké dotazy, jak je možné, že existujeme těch 15 let, a možná je to díky tomu, že my máme každý týden pravidelné schůzky, prostě vždycky v pondělí, a to týdenní chození do práce je proto velmi, velmi důležité. Znamená, že vždycky se vlastně na těch jednotlivých schůzkách řeší jednotlivý ty výstavy nebo jednotlivý jiný věci, takže v tomhle to asi práce jako je. A takisto vím o vás, teda z médií a z počutí, že práce, vy jste začali pracovat vyslovně, že bez textu, pracovali jste s metaforou, tam bych se vám dostala tiež. Vlastně, co se týká té metafory, tak každá výstava je pro nás nějakou metaforou. Každá ta výstava má mít prostě nějaké poslání a je to nějaký systém. Je prostě tady nějak postavený. Co se týká toho bez textu, tak to bylo období, já jsem vlastně do Rafanu vstoupil, to bylo pro mě jako o to trošku složitější, kdy zhruba 2007 až 2011 nebo 2012 jsme jako skupina fungovali bez textu, což znamenalo, že my jsme neměli, výstavy neměli jméno, ani Rafani neexistovali jako jméno, zrušili jsme webové stránky, respektive jsme začernili ty webové stránky. Ono to mělo takové dva důvody. Jeden z těch důvodů byl spíš ten, co se týká fungování obecně jako současného konceptuálního umění, který se nám zdálo, že je příliš zatíženo textem. Znamená, že jsme ten text eliminovali a soustředili se prostě na tu samotnou výpověď. A ten druhý důvod byl ten, že jsme si stanovili nějaký limit. Jakmile si stanovíte nějaký limit v té své tvorbě, tak vás to dovede někam prostě jinam. Třeba to bylo to, že tak jsme se dostali výrazně prostě k něčemu, jako bylo video nebo něco mezi dokumentací akce a akce, která je vytvářena pro to video, že to video se nám stalo vlastně způsobem dokumentace, nějakou kodifikací, než tím samotným popisem texta. Takže tam šlo o tyhle dva principy. To období potom skončilo v 2011, kdy jsme udělali právě ten dokumentární film.
kdy jsme tím filmem ukončili etapu bez textu, protože ten film mimo jiné hodně pracoval právě s textovou informací, takže to byl vlastně takový návrat jako k tomu textu, konec toho v uvozovkách experimentu nebo vůbec toho pokusu, jakým způsobem to bude fungovat bez textu. A môžeš nám povedať, aké boli reakcie od divákov, interpretácie na tie diela, ktoré boli bez textu? My sme to poprvé hodne vyskúšali na výstavě, ktorá byla v galerii Václava Špály. To je tady tahle výstava. My jsme vlastně ve Špálovce měli tu samostatnou výstavu, která byla bez názvu. Co se týká těch samotných reakcí, jako pro nás to bylo zajímavé, protože to, že jsme fungovali bez textu, neznamenalo to, že jsme ty věci nekomunikovali, nebo že jsme o těch věcech prostě nemluvili. Bylo to zajímavé, co se týkalo prostě nějaké míry návodu nebo manuálu, co se týkalo nějaké další interpretace. Člověk, který do té galerie prostě vstoupil, nebo sledovat ty naše akce, tak prostě se s tím musel nějakým způsobem vyrovnávat sám. My zase ty věci neděláme natolik prostě otevřeně, aby ta interpretace neměla nějaké limity, naopak jsme ty limity stanovovali dost přesně. A myslím, že minimálně jako pro nás to bylo zajímavé, protože prostě vedeš toho diváka nějakým jiným způsobem, než mu dáš prostě manuál, jak to má prostě chápat a co si o tom má myslet. Čo je podle mě úplně skvělé, protože se to interpretuje jako chce. Zase my jsme úplně rádi, když se všechno interpretuje tak, jak divák chce. My jsme rádi, když nějaký náš způsob vidění je tam poměrně jasný. Nicméně jako trošku to jako znesnadňuješ. Prostě není to ten přístup, kde si prostě přečteš na začátku kurátorský text a podíváš se na plánek a ty díla se nějak jmenují, ale spíš toho diváka do toho hodíš daleko tvrději. A asi v důsledku to je v tomhle i zajímavější, že jako nám se ty interpretace vracely potom různě a i z toho, jak to bylo vykládáno, nebo jak to bylo, jako to bylo i mediálně referováno, tak nám to zase dávalo něco nějak jinak. No a potom jste se vlastně vrátili k textu a prešli jste k športu? Jsme taky občas považováni za skupinu, která se věnuje tomu sportu, a nebo jsme taky považováni za tu skupinu, která dělá ty květiny. Což jsou takové dvě věci, že jakmile člověk něco udělá trošku jinak, tak potom se to s ním trochu víc veze. To je příklad toho, že prostě v galerii Klenová jsme nechali mimo jiné vybudovat galerii tady tu zahradu a asi dva měsíce potom jsme dostali nabídku na jednu společnou výstavu do Moravské galerie, která byla na téma florálních ornamentů, kterou jsme museli odmítnout, protože tam byly ornamenty, když ta výstava byla zajímavá, poměrně ukrajiné. A to s tím sportem, to souvisí s výstavou, kterou jsme měli před dvěma lety v Domě umění Brno, která se jmenovala Dech. Kdy my jsme si zvolili, nebo zase pro ten půdor, nebo pro samotný konstruování, pro samotný systém té výstavy, jsme si zvolili téma sportu, ale nešlo tam o to, že chceme jako zobrazovat něco jako sport, nebo se učit sportu nějak, dejme tomu kriticky vymezit, je příliš jednoduchý nebo příliš snadný, ale my jsme si z toho sportu vzali si určitý zástupní témata, které se týkají, dejme tomu, masovosti, nebo které se týkají popřední nějaké individuality, což je třeba pro tu skupinu důležitý, nebo které se prostě týkají, dejme tomu, participace, reklamy na sportovních událostech. Takže spíš to byla nějaká, jakoby, ten sport byla záminka. Hovorí se, že šport reprezentuje národ, tak možno jedno z těch tém. Mm-hmm. Tak ak nám chceš ještě představit viac z aktivit Rafanu, ale v podstatě něco současné, tak nech se páči, kludně rozprávaj o tom, na čo máš chuť divákom ukázat. Já si myslím, ak by mal někdo nějakou otázku, nech se páči, pýtajte se k tomu, čo se teraz rozprávalo. Když se tam vrátil tomu k té jedné starší výstavě, což byla výstava v roce 2008 v privátní galerii Zdeněk Sklenář, na to jsme schytali prostě nejrůznější reakce, že prostě vstupujeme do poměrně provařeného soukromého galerijního prostoru. To byla právě výstava, kdy jsme poprvé výrazně zpracovali s těmi videi, kdy jsme
na různých místech v Praze a okolí během roku prováděli určitý performance, který byl v celku 25, zhruba to vycházelo jednou za 14 dní, praktická roční práce, kde to byl takový každodenní performance, který nebyly nějak ohlášený, který v drtivé většině probíhaly bez diváků. A vlastně divák viděl v té galerii dokumentaci z jedné strany toho soklu a z druhé strany soklu bylo právě to, co se týkalo trošku toho textu, co se týkalo jakoby textové interpretace těch našich jednotlivých akcí, kdy jsme měli prostě herce, kteří znovu zinscenovali ty naše akce, takže zase tam došlo k nějaké remediaci nebo zase tam došlo k nějakému posunu. Součástí té výstavy bylo, jak jsem říkal, to byla vlastně tahle byla ta první výstava bez textu, kde vlastně ta galerie nebyla označena ani názvem skupiny, ani názvem prostě výstavy. Tohle byl vlastně vstup do galerie, kde pomocí neonu byly vytvořeny tady ty bílé prázdné plochy, které měly symbolizovat to, co se ptala, nějaký způsob pole nebo nějaký způsob jako interpretace. Součástí té výstavy bylo to, že vlastně byly vystaveny fotografické reprodukce společných společných vlastně geometrických kreseb, které vždycky jsme vytvářeli v určitý čas. Všichni, ať jsme byli někde blízko sebe, nebo nebyli jsme blízko sebe, a z toho vlastně potom vznikly ty koláže, takže nějakou jako tu zase potvrzení té jednotlivé individuální práce a vytvoření nějakého celku, to pro nás bylo to důležité. Já bych vám tady ty videa ukázal, ale nějak nevěděl, že tady nefunguje internet. Ale kdyby vás to zajímalo, tak my máme YouTubeový kanál, který je youtube.com/8002INAFAR, což je referent 2008 pospátku. A ten název kritický není z nějakého zásadního důvodu utajení, ale že v tu dobu jsme pracovali bez textu, takže pro nás bylo důležité dělat nějaký nesmyslný věci a tady, abychom si to pamatovali, tak jsme to takhle napsali a byl to pracovní kanál. Já jsem v tu dobu, kdy jsem dělal ta videa, nežil ještě v Praze a potřebovali jsme na tom dělat poměrně online a rychle. Takže na tom YouTubeovém kanále je v současné době asi 75 videí, co jsme v poslední době udělali. A ty videa, která vám tady můžu ukázat, se týkají spíš právě výstavy Galerie Václava Špály. Na podzim 2008, já nevím, do jaký míry znáte tu Špálovku, ale jasně galerie na Národní třídě, která má určitou tradici, funguje v trošku jiným režimu a je rozdělena do nějakých tří prostorů podle pater, kde my jsme v tom vrchním prostoru pracovali se symetrií, to znamená s nějakým jako očištěním, s něčím, co by mohlo být prostě o symetrie, nějaká dokonalost, to znamená mimo jiné ta vrchní část byla rozdělena a vlastně jakoby zezrcadlena prostřednictvím tady té umělé průhledné stěny, včetně rozpůleného portrétu tehdejšího prezidenta Václava Klause, protože jeho obličej je značně symetrický, tak se do toho hodil. A oproti tomu ta nejspodnější část, která je sklepní, tak v té byl vytvořený labirint, který byla znesnadněná chůze. A vlastně byl to labirint, který ústil do zadní části té galerie, to znamená tady za těmi dvořmi byl ten labirint a uprostřed té závěrečné velké místnosti v tom sníženém prostoru bylo vlastně takové černé bublající jezero, což mělo charakterizovat nějakou prostě minulost nebo nějakou temnou stránku existence, kdy tady vlastně byly potom vystaveny nějaký soukromý archivy, kterými jsme měli a týkali se dejme tomu nějakých lidí z našeho okolí, kteří prostě zemřeli nebo prostě neskončilo to s nimi úplně nejlépe, nebo nám zmizeli ze životu jako někteří naši rodiče a podobně. A to je přízemí, byla vlastně sada videí, mám tady nějaká ta videa můžu ukázat, byla sada videí, které byly umístěny v takových mobilních kvádrech, kde vlastně ten divák si mohl tu galerii trošku konstruovat podle nějakého vlastního průchodu, znamená, že nejenom ty plochy, na kterých se promítalo, ale i ty projektory byly mobilní, takže ta výstava se neustále samovolně rekonfigurovala. A zase, když se zeptal na ten sport,
Tak my jsme tady tehdy pracovali s nějakým tématem vlastně něčeho přirozeného a umělého, něčeho jako přírodního a civilizačního, že šlo o nějaké prostě střety. Nějaké střety, kde se vlastně něco přirozené setká s nějakým civilizačním zásahem. A fungovalo to v takové dichotomii, kdy jakmile my jsme vykonali nějakou činnost, která může být, dejme tomu, proti tomu přirozenému, tak na to nám to přirozené, nám jako v rámci performancí jako jedincům vracelo nějak úder, než to bylo vlastně takové jako první trilogie, čtvrtá, pátá, šestá epizoda Hvězdných válek, jako prostě zautočí temná strana a vrátí to potom ta světlá strana až k Jedi se navrátí a zvítězí. Ale zase tak moc se to Hvězdných válek netýkalo. A to já tady můžu pustit nějaký video z té doby. Ta práce v Špalouke byla teda práce přímo pro ten priestor, alebo byla to výstava, kterou jste spracovali pre iné priestory, viaceré priestory. Mňa to tak zaujíma, že či ste pracovali konkrétne s tým daným miestom pre neho vytvárať. Vtedy väčšine, kdy sa dělají tie výstavy, ty samostatné výstavy, tak sú to proste výstavy pro konkrétny prostor. Takže vždycky to trvá tak, že proste na každé tý výstavy sa pracuje, dejme tomu půl roku poměrně intenzivně. A ta výstava je připravená přímo pro ten prostor, to znamená, ten prostor je přímou součástí, té výstavy. Čiže už se viac nezopakuje taká istá výstava někdy jinde? To ani ne. Když teďka máme na nějaké společné výstavě v lednu, která se podle všeho má opakovat. A to je brněnská výstava, ten dech, což je taková poslední jako velká výstava v Čechách, protože teď jsme měli před půl rokem menší výstavu našeho galeristy u Mikuláša Nevana, po dlouhé době jako brněnská výstava, tak ta brněnská výstava, bychom byli rádi, kdyby se zopakovala, ona byla poměrně finančně náročná, tak se jako opakovat nemohla, ale stejně by se zase rekonfigurovala nějak jinak, to znamená, že ano, my do některých nových výstav využíváme starší věci, ale není to vystaveno jako archiv. Je to třeba součást nějakého zase nového celku, nebo prostě ty témata, ne že by se přímo opakovaly, ale dají se prostě rozvíjet. Což je, když se ptáš, tak to je příklad tady týhle části výstavy, kterou jsme měli v 2013 ve Vroclavi. Kdy vlastně tady se pracovalo s tou dlouhou zdí, která rozdělovala ten galerijní prostor, kdy vlastně před lety jsme pracovali s podobným principem, kdy jsme nechali dvěma, jedním ukrajinským a jedním slovenským nájemným dělníkem v Praze postavit takovou nesmyslnou zeď v Nodovu v Praze. Tak vlastně ten podobný princip se tady využil, a to ne z toho důvodu, že by z toho něco zbylo, z toho nezbylo vůbec nic, nebo že by se to recyklovalo, ale že do výstavy, která se týkala tématu rovnosti, nebo zase jsme si řekli nějaké rovnosti, tak se s tím dalo pracovat dál. Ale byla tady v úplně jiný funkci a v jiným nějakým rozměru, protože co je tady nalevo a napravo, byly prázdné petiční archy, kdy jsme nechali nejrůznější lidma podepsat prázdný petiční archy, ale bylo to plátno, takže ono to vlastně obraz. Jsou to obrazy, jsou to papírové petiční archy, kde až ex post jsme potom ty archy pojmenovali. Jeden byl tuším za smrt a druhý byl za život asi ne, ale něco v tom smyslu, ale v podstatě to bylo úplně jedno, co to bylo. Že člověk podepisuje petici a aniž ví, co podepisuje častokrát. Mňa napríklad zaujíma, že či majú Ráfani nejaký svoj symbol, ktorý používajú niekde, podľa ktorého vás je rozpoznať, alebo neviem, všimla som si, že pracujete s kruhom, nie vás... No. Což se tomu, že som nedoufil, že se mi stává dosť běžně. Na začátku to, jak vznikli Ráfani, tak tam méně poetická verze je prostě ta, že tehdy, když to bylo založeno, tak se vymýšlel nějaký silný název a Luděk Rakhauský tehdy přišel s názvem RAF, A bylo art, bylo finance, art bylo radikální, což když vznikla ta zkrátka RAF, tak se velmi rychle, nebo
někdo jiný, myslím, že Marko řekl, že prostě RAF už existovalo jako rota Arma Fraktion v 70. letech, což byla teroristická organizace v tehdejším západním Německu, a když už bylo to RAF, tak z toho vzniklo RAFANI. Tam taková jako... my nejsme rádi, když se na to někdo ptal. A to je jako, vzniklo velmi náhodně v podstatě, že to je jako náhodný, nebo nejsme rádi. Nebo tak, že to nějak vzniklo prostě. Tak. Ale skutečně jenom to jedno třeba z těch videí, co jsme měli v té jo, v té Špálovce. Zkusíme nás mikrofonu. Je to větší. Já jenom ještě k tomu, že to jsou náhledové verze, to nejsou verze prostě, to je originál, co ty na místě jsou zkomponované náhledy. Bavili jste se? No, jsme to dělali v takovým jako tranzu nějaký, protože jsme to byla taková jako road movie. My jsme točili asi, když jsme dělali jako si všechna ta videa, co v té Špálovce byly. A jezdilo se různě po Čechách, jak byly domlouvané ty organizace, které s námi mohly nějak spolupracovat. Takže mě to vzniklo nějakým prostě už to bylo třeba pátý, šestý video. Ale jsme se nebáli, tak ono se nebojíš, když si tam lehneš, začne ti to docházet, teď ještě ta husa sedne na hlavu a váží několik kilo, ale prostě to je zase dobré být jako být ve skupině, kde je těch pět lidí, který, když to dá, jako, ono to nejde to neudělat prostě, no. Jeden za všetky? No, když se řekne, že se to udělá a jeden začne, že ne, tak je pozdě. Tak ale mě štípla husa, tak. Já mám vyhozenou plotinku a se vedeme na zádech ty dvě husy, tak to nebylo to úplně jako, nebylo to úplně ono. A štípali? Ne, to je to nějak tak, že se to nějak celkem zjištěno, že jedni kačeli štípou a husy neštípou. Že nám bylo vysvětlo, protože spolu práce jdeme, něco štípalo, tohle neštípalo, ale byl tam s náma Václav Gyrza. Znáte Václav Gyrza, jako pražský malíř, který nám to pomáhal točit, protože to se točilo na nějaký tři kamery, a Václav Gyrza obsluhoval ty kamery a byl nadšen, že konečně toče krev, že to jako by tak prostě, bože, proto s námi jel, že to bude nějak tak, anebo to, mám tady z toho prostý série ještě pustil jedno video, který se týkalo, který byl právě taky do Špálovky a to je zase, když jsme jezdili právě po různých těch částech Čech, tak jsme vždycky někde zastavili a nechali jsme si dát od hračky, kterou jsme vezli sebou, jsme se nechali vždycky všichni nafackovat. Ještě dlouho.
říkal, že uděláme jednou z toho, že jak jsme se rozjeli a chceme dělat jednou ty celovečerní filmy, takže z toho uděláme jako další film jednou. Mě je taky třeba zajímavý, že prostě jako skupina jsme se učili s tím médiem trošku pracovat. To znamená, že ty první videa, které byly třeba u Scanner, tak byly točeny v podstatě na všechno, co se dalo. A ty poslednější věci už vznikaly právě proto, aby byly natáčeny. Taky u tohohle videa je třeba ten formální znak, který nás jako v těch věcech zajímá, nebo určitá mechaničnost, nebo určitý způsob opakování, že zase ono je to konstruovaný vlastně jednoduše tím, že prostě ten záběr je ukončen, jakmile ta ruka dopadne a žena vchází do záběru s tím prvním frame, takže nějakou mechaničnost, opakování, prostě něco, co pořád trvá, nebo něco, co pořád prostě jde takhle dokola. Jsme právě jenom, jak jsem říkal, o těch vzájemných reakcích toho přírodního a nějakého civilizačního, tak právě husy byly odezvou tady na akci, kterou jsme udělali předtím a byla součástí právě ty špálovky. Je zase prostě nějaké mechanické zastavení něčeho, nebo vůbec jako je ten princip jako zastavit nějaký proces těživý, nebo prostě až probíhá nějak v čase. Byl pro nás, dejme tomu, určitý fázi té tvorby důležité, prostě ukončení něčeho. Takže když my jsme zabili kapry, tak potom husy chodili po nás. Jestli chcete vidět ten film, tak ten film jsme, že nám v něm ve výrobě pomáhal částečně do Kalians film. Je to minimálně jako nějakou marketingovou podporu podporovali. Tak 31 konců, 31 začátku je 90. dokument, který jsme udělali 2011. A ten je právě na stránkách do Kalians, v kterém se dá celý vidět. Jinak co se týká nějakých těch poslednějších věcí, tak vám tady pustím jedno video. Nebo část toho videa, který se jmenuje Dlažba na pláži. To Dlažba na pláži ukazuje jako jenom ze situacionistických hesel 60. let, které se objevily v Paříži a je vlastně nějakou převráceným významem toho původního hesla. Pod dlažbou je pláž, což mělo prostě aktivační a značně politický a poetický význam v 68. roce v květnu v Paříži. Jsem využil ten název a to bych vám tady asi ukázal tenhle aspoň kousek toho nakonec, bo vidíte. A jenom část, kdy já to pustím a něco povím vám k tomu pár jenom věcí. Ta hudba je dobová. Já vám k tomu povím, že něco, jsme vlastně použili 8, se to dělali na výstavu do Brna, na tom DEF, v Domě umění. Já se vám nevadí, tak to trochu zkubím, protože ono to se bude to představit klavírní hudba z grotesek. A my jsme na tu výstavu vlastně natočili tady tenhle krátký 15-minutový film, který se skládá z 8 částí. Částečně jsme v tom hráli sami a částečně spolupracujeme s různýma oblastma umění, mimo jiné s herci. A je to vlastně 8 interpretací českých a světových z historie performancí ve veřejném prostoru. U tématu veřejného prostoru, většinou ve veřejném prostoru.
a jsou to nějaké naše interpretace s tím, že jsme to celé dali, posunuli do žánru němé grotesky, to jedna ku jedné. Ta úvaha, jedna z těch úvah byla ta, že častokrát pro veřejnost nebo pro umění méně známou, pro veřejnost, která se méně zajímá o umění, je počínání současného umělce ve veřejném prostoru nebo performera považováno za akci, která může být velmi komickou. Takže performer je zde klaunem, jako počínání nějakého blázna nebo nějakého šílence, a častokrát to není chápáno jako součást umění. A když jsme se rozhodli právě pro tu grotesku, nebo to nás dovedlo k té grotesce, tak jsme se rozhodli, že poprvé teda uděláme něco v tomhle žánru způsobem adekvátním, to znamená, bude to točený prostě na osmičkový materiál, nejsou tam žádný prostě postprodukce, nic. A vychází to zase z toho jazyka, nebo pro nás je důležitý jako neustále si přispojovat nějaký jazyk, nebo pracovat s tím jazykem nějak dál, tak ono je to vlastně točený tak, jak se točili prostě grotesky někdy kolem roku 1915. Tohle je interpretace Mančuškovy, tady bude teďka v Bratislavě retrospektiva Mančušky, tak si to můžete srovnat, do jaké míry je to interpretováno. Tohle je interpretace Mančuškovy akce Já je někdo jiný, kdy on nechal na těle asistenta zamalovávat části těla, které si vidí. To znamená ty, co zůstávaly bílé. Tak to jsou ty, které nevidí. A my jsme tam využili u těch komických figur klauna, tohle je klaun, a policisty, který prostě dává, který sleduje nějaký pořádek nebo nějaký, dává tomu nějaký způsob kontroly nějakého sledování, tam někde objevuje za oknem. Ale že to má 15 minut, tak já vám pustím tohle další část, tohle je naše interpretace akce Yoko Ono. Což zase bylo zajímavé, do jaké míry tyhle staré, nebo tyhle performance opakují, nebo do jaké míry mají různé verze. Že Yoko Ono tu akci dělala na několika místech a dělají různým způsobem, kdy se jde na pódiu oděna a nechala se publikem nebo v jiných verzích asistentem si nechávala na sobě rozstříhávat oděv. A jsme to vlastně jenom ten princip, otočili, že on z nahého se oblíká, to je vlastně pospátku a zase to dostává nějaký jiný význam. A tady hledám jednu věc. Tohle je Bruce Nauman, to je performance, která existuje pouze jako dokumentace nebo jako popis akce. Je pro Bruce Naumanem je daná akce, že tlačte se na sklo nebo na stěnu, co nejsilněji. Ale tohle je naše akce, když jsme pokládali na jednu výstavu, když jsme dělali video, jak jsme pokládali černá vejce doprostřed silnice, dokud nebyla ta vejce zničena, což byla ta výstava těch 25 performancí, to byla jedna z nich, tak jsme si dovolili interpretovat sami sebe. Zase já vám to posunu, protože tady chci věc, kterou mám rád, tohle je akce Jirky Kovandy ze 70. let. Kdy Kovanda přenášel vodu na Vltavě o několik metrů, a on jiné straně nabral a šel po proudu a tam je pustil, tak tady je to obráceně. Zase jakoby ta groteska, a tohle je. Toto byla akce Santiago Sierry, která se jmenovala 4000 Posters, to byla na víc místech, ale tohle byla lumická interpretace, kdy nechal po Londýně vyvěsit 4000 černých postů, černých plakátů. Tak zase tady je umělec prostě jako chuligan, že to je častokrát to, co se vám stává, kdy vaše akce je považována za vandalství nebo za nějaký zásah prostě do nějakého normálního běhu. A tady je potom taková to asi z toho poznáte poměrně jako jednoduše, kdo se orientujete v jednách současného umění nebo postmoderního umění, nebo v případě časově aspoň určeno, tak to je Yves Klein Skok do prázdna, což asi znáte, že Skok do prázdna je vlastně dokumentován pouze fotografií, která není dokumentární.
protože je manipulovaná. A to nahradil kaskadér, však? Přesně tak, že jste se tady držali těch primitivních těhle, že tady je najednou tady herec nahrazen kaskadérem a zůstává v tom vzduchu a policista prochází po něm, což může mít zase nějaký, dejme tomu, i politický význam, i umění zůstává prostě nad restrikcí nebo něčím takovým. Tak to je prostě konec toho. Je tam ještě jako náhledu, kde se to potom hledali. Tak tohle je jedno z těch poslednějších videí. Ale to je video, který si najdete, když se podíváte na ten YouTube Rafani 8002 Inafar, což je video, který jsme použili na té výstavě o rovnosti ve Špálově galerii. Já budu rád, se na to podíváte doma, protože jsme hrdí na ten zvuk. Tak to je taková jako trailer. Nevím, či chcete se pýtať teraz, alebo prejdeme rovno na... Já už si to zapojím, tak to právě... Ano, dobře, tak kým vlastně Miloš bude zapájať svoju prezentáciu, tak ja by som bola naozaj rada, keby ste sa práve vy opýtali, čo vás zaujíma, čomu nerozumiete, čo vás zaujalo teda, aby ste odchádzali naozaj s tým pocitom satisfakcie o telto. Je tu niekto, kto sa chce niečo opýtať, požičam mu to. OK. Aha, že ako fungujete v skupine vlastne, lebo jednotlivec to nevieme, ale... Právě se mluvil o tom jako jednotlivec, ale jako skupina teď. Máme několik pravidel, které se držíme po celou dobu té existence. A jedno z těch pravidel, že naše spojení je vyšší formou individuality. To znamená, že ta identita je prostě jedna. A fungujeme tím způsobem, že existuje nějaká pravidelnost, no, naštěstí, jako my si moc nesedíme v tom, že bychom vymýšleli, co budeme dělat. Celkem ty příležitosti nejrůznější nás napadají sami nebo jsou. A tento základní fungování je, že prostě každý z těch nás pěti pochopil, že prostě má smysl ten celek. A funguje to na tom, že prostě občas někdo přijde s nějakým nápadem, někdo přijde s jiným nápadem a vlastně celé tyhle věci se nějak skládá, nějak postupně už tím, jak jsme na sebe zvyklí, skládají prostě dohromady a to autorství potom tam není. Nebo i to autorství je skupinový. Tam je neustále důležitý myslet na to, že to je skupinový autorství. To znamená, že teďka to bude pro nás asi zajímavý, plně zase skok někam jinam, že vlastně se snažíme, a v té nějaké fázi jako developmentu, že se snažíme natočit ten celovečerák, takže to je vlastně zase pět lidí, režisér, je to kolektivní prostě, kolektivní věc, ale je zajímavý, že se teďka po 14, myslím, že dvojnásobně zajímavý, jsme se po 14 dnech setkali poprvé s tou známou slovenskou skupinou Irvin, která funguje někdy od 80. let a funguje tímhle způsobem už 30 let, my nějakých 55 fungují, nějakých 20, když to byly, vlastně si velmi pochvalovali, že jich je pět, si velmi pochvalovali, jak je to fajn být ve skupině v pěti lidech. Máme s nimi vydělat ještě dělat společnou výstavu, která má být v lednu v Carlin Studios, kde není to jenom jako výstava skupin, ale nějakým kurátorským výběrem jsou tam všechno dělat. Irvin, my, pak ještě neskupiny. A oni se nás ptali, jestli se té výstavy zúčastníme, a my jsme řekli, že účast na té výstavě už proběhla hlasování. Jsme si odhlasovali, že se té výstavy zúčastníme a jestli oni tam budou, ani tam tak se uvidíme v lednu, ani v lednu, to my ještě nevíme, protože my jsme tady tři, vracíme se do Slovenska. U nás hlasování o tom, zda se účastníme této výstavy, ještě neproběhlo. Takže vždycky je to nějaký, je to konsenzus, je to prostě nějaká, je to konsenzus,
funguje to tak, že prostě jako Rafani fungují v pěti lidech, nicméně prostě na těch výstavách nebo akce od akce spolupracuje vedle jiných profesí nebo vedle jiných lidí nebo lidí, kteří nám pomáhají točit nebo realizovat prostě sochy. Nebo produčně se postavit. Takže funguje to, jako nefungovalo to vlastně pravidlo, funguje to jako jak jsi říkal Nina, funguje to jako práce a funguje to v tomhle i v uvozovkách, nejenom jako umělecká skupina, ale jako produkce. Vždycky to postavíme nějaký zodpovědnosti, nebo když se začnete scházet a najdete si nějaký lidi, s kterými si rozumíte, tak když na tu zkusku přijdete a nic nemáte, nebo jste ten úkol nesplnila, nebo nesplnil, tak vám to prostě sám to nelajznete, si jako nedovolíte. Děkujeme. A pevný režim. Udržiavať. No, sú ešte nejaké ďalšie otázky? Páči, Viktor Prešo, bývalý člen. Ja mám jednu otázočku na teba. Nikdy som sa vlastne s tom, o tom ani s vami nebavil, ale ja si pamätám, že vy ste mali takú zásadu, že nevystavujete na spoločných výstavách, že nevystavujú Rafani na spoločných výstavách, že vlastne ako keby není na predaj nič od Rafanov v tvojho času a že ste za začiatku boli taký jemne ako keby, dá sa povedať, až pracovali s takými možno totalitnými princípmi a tak ďalej. Že ja to ako keby tak vnútorne chápem, že prečo ste spravili túto zmenu, ale že či ste tú zmenu ako keby aj nejakým spôsobom si odôvodnili oči veľmi kritickej, českej, konceptuálnej, neopost-pop-konceptuálnej scény okolo vašich kamarátov. Jo. Co se týká tzv. Pražské scény, snažíme se být nadále velmi ostražití a v podělí jsme byli debatu, zda není dobré se někdy zcela uzavřít a zapouzdit do sebe a být zcela soběstačnými a fungovat mimo scénu definitivně. A to je jako, jestli člověk dalo občas napadají různý věci. Co se týká toho totalitního začátku, tak uniformy používáme do posud, necháváme navrhovat nové uniformy. Protože zase ty uniformy, nebo ten černý oděv, nebo to, jestli, ale to logo, že používáme ten bílej kruh, v posledních letech používáme bílej kruh jako logo, nebo zástupnou značku nějakou, tak ti dává zase nějakou tu jednotu. No, jako funguje to tak, že prostě jakmile pět lidí se někdo objeví v tom stejně oděno, tak je to prostě nějaká jednotná identita. Jasně, že ten, co se týkalo toho, jak se to hnedka začátku toho totalitního, tak jednak tam byla určitě, tam tedy nebyl, byl tomu blíž, určitá inspirace prostě jinými fungujícími prostě spolky, tenku. A jednak šlo ze začátku pochopitelně o nějakou i upozornění na sebe a provokaci. Dejme tomu prostě, tak aby se ten divák nebyl zcela jist, zda jsme fašisty nebo horníky. Nerad to říkám, ale jako Laibach princip. Já vím, já jsem tam vtedy jako studoval, poznám tu story, a já si myslím, že například taky Raul, on byl v podstatě reálný fašista. Jako. To asi nejsi jediný v tomto sále, kdo si to jako... Kdo si to myslí, nebo byl o tom hluboce přesvědčen. Raul v té skupině není, a Raul v té skupině není, protože byl fašistou. Raul není z jednoho prozaického důvodu, protože začal vydělávat velké peníze jako game developer, jako to je, game level designer a tak dále. A mě to třeba jako se k tomu těžce vyjadřuje, protože já jsem Raula zažil v té skupině půl roku. A jako, že bychom spolu hajlovali, tak to jsme nehajlovali, ale chápu, kam to směřuje, jako, dejme tomu, určitá záliba v noisové hudbě a dejme tomu v méně příjemných stránkách umění je pro tu skupinu dále setrvávající. Ale nejsem schopný se vyjádřit k tomu, jestli Raul byl fašista nebo nebyl. Bych to nerad zaměnil s těma slovinskýma věcma, kde to fungovalo trošku jinak, kde to nebylo, ta hra, dejme tomu, nebyla tak jako úplně, tak explicitní, dejme tomu, to znejistování. To. Jako spíš to byl nějaký vedlejší efekt.
Ale jistě, že to, že si to publikum, sám to ví, že to publikum se s tebou neví rady, je někdy velmi fajn. Dobře, tak diskusi můžeme... Děkuji za otázku. Asi mi neodpovedal. Na co? Jo, prodej. Co se týká, jestli máš jako Viktore nějakou nabídku, tak prostě jako to není jediný problém. Jsme asi neprodávali ty věci. A to je asi to teď. Rafaelské věci se totiž neprodávají, protože galeristé si nejsou jistí, nejsou prodejné. Ale realizujeme určité prodeje a jsme rádi, že ty prodeje jsou. To jako vůbec se nebráníme prodeji. Můžu vám dát cenu. A nás tam nějaký zlom, nebo byste byli v tomto? Ne. Tam jako nějaký, že se nebude prodávat, což je pro mě překvapení. Co slyší poprvé? Že by se neprodávalo. Nezapomeň, že... Vy jste nevystavovali na společných výstavách, tak vtedy to tam bol ja, to bola jedna zmocněnost, a že to není predaj. To bola jako keby základná taká... Jo, po prodejnosti to jako jenom to, že prostě to F, jak jsem říkal, tak finance tam byly od začátku, že lidé chtěli, aby se na tom hodně vydělávalo, což se asi spíš zjistilo, že se tam dost tak moc vydělat nedá, což jako se trvává. Ale co se týká jako té zajímavá, já myslím, ekonomika vždycky jako je zajímavá věc a umění, že se to nemluví prostě. My nevystavujeme v galeriích, které nám nedávají peníze. A který nedá, nejde o honorář, to jsme nikdy neměli, ale jde o tu produkci, protože pokud se měl dobrou výstavu a ta galerie nás chce, tak ta galerie musí prostě, musí produkovat. Což máme zkušenost, dejme tomu teďka s nějakýma polskýma institucema jako dobrou. A co se týká té prodejnosti, tak ty sochy se prodaly úplně všechny. Já vím, že to bylo. Si můžeme potom... Ještě popovídat, tak po prednáške. Či prezentace nebude. Dobre, môžeme si nechať ešte otázky nakoniec. Ja by som teda prenechala teraz priestor Milanovi Mikuláštikovi. Ja ťa tak stručne predstavím. Milan je intermediálny umelec, je kurátor mnohých výstav, publicista, kurátor, bývalý kurátor galerie NOT v Prahe a od roku 2009 pôsobíš ako kurátor galerie NTK. Pôsobíš teda v umelecko aktivistickej skupine Gumagua, ak to tak môžem nazvať, a si aj, tak, aj členom zo skupenia Mina spolu s Janom Nálevkom. A ako som na začiatku spomínala, si pedagóg na Umprunke spolu s Davidom Kožinkom. Ja ti teda prenechávam slovo, nech sa páči, skupina Gumagua a všetky tvoje aktivity, ktoré nám chceš predstaviť, je to na tebe. Takže... No tak, jak mě už padlo na začátku, tak umění veřejného prostoru není hlavní oblastí zájmu, když se skupinou Gumagua, tak i ve svojí solový. Obě jsem se toho dotkl několikrát, ale aniž by to bylo nějak programový, tak myslím, že takovým středním tématem je spíš umělecká spolupráce. Já většinou, když o tom mluvím, tak začínám takovou vzpomínkou ještě na studium na Fakultě výtvarných umění v Brně, kde jsem studoval u Petra Ronaje, vašeho krajana. A tehdy Petr Ronaj mi umožnil udělat si klauzury, vlastně, že mi dal vyspustit celou jednu svoji místnost svý kanceláře. Já jsem si tam tehdy udělal jakoby klauzurní výstavu, která ale byla teda takovou jako hrou na skutečnou výstavu pěti různých lidí. Měl jsem prostě pocit, že moje tvorba je natolik disparátní, že můžu v podstatě simulovat práci pěti různých lidí. Tak jsem si vymyslel pět fiktivních jmen, udělal jsem plakáty, pozvánky, vernisáž, jakoby připravil jsem vernisáž, občerstvení. Důležité je, ve chvíli, kdy jsem to instaloval, dal jsem tomu popisky těch pěti fiktivních osob, tak jsem si uvědomil, že ty věci jsou prostě vidět, že jsou od jednoho člověka. Jo, že jsem až, když jsem si to musel takhle tu hru udělat, jakoby nebo si to takhle rozdělit, tak jsem si uvědomil, že vlastně není možný utíct sám sobě, no, identitě sama sebe. A postupem času jsem teda přišel na to, že jakoby jediná možnost, jak tu jinou identitu vytvořit, tak je právě spojováním se s jinými lidmi. Ono to ještě souviselo s jednou takovou věcí. Pro mě bylo důležité setkání s Jiřím Balochem a Jiřím Kocmanem v Brně. To byli takový nestoři konceptuálního umění, kteří působili v Brně. A Kocman kdysi mluvil o Günteru Ickerovi. Günter Icker byl slavný německý umělec, člen skupiny Zero, který se proslavil tím, že dělal všechno
možný s hřebíkama. Jo, měl obrazy pobité hřebíkama, židličku pobitou hřebíkama, stůl. V podstatě, jako kdybychom si vzpomněli jakoukoliv věc, tak on dělal jakoby varianty, jo, že byly pobitý těmi hřebíky. A prý údajně z toho chtěl hrozně, jakoby rád by z toho nějak vystoupil, tady z té manýry. Ale jeho galeristi mu říkali, jako, to není zájem, jako je zájem, abys udělal něco zase s těma hřebíkama, to se jako prodává. Takže ten umělec vlastně je tady tou identitou, kterou si musí zvolit, nebo říkáme tomu třeba umělecký styl nějaký, který si najde, tak se stává vlastně jakýmsi otrokem toho, jo? Jakoby v tom mechanismu toho, jak funguje vlastně svět umění. A není to jenom obchod. Kurátor, když vás pozve na skupinovou výstavu, tak taky od vás tak trošku očekává, co uděláte. Když pokaždý uděláte něco úplně jiného, tak jakoby ten potenciál, že vás bude zvát, tak jakoby se zmenšuje. Trošku s tím zamíchala postmoderna, takže někteří umělci si jakoby programově udělali tuhle tu disparátní identitu, ve který se mění, vlastně třeba Jiří Dokoupil, asi tím nejznámější. Ale zase to si malo dovolit pár umělců, ale v zásadě to do dneška, i když ta postmoderna jakože to jakoby revidovala, tak co si budeme povídat, pořád to tak funguje, musíte si najít nějaký umělecký styl. Jo, a jak říkám, já jsem zároveň zjistil, že stejně mu, jako kdyby ho nemal, nemusím ani hledat, jako sám hledat. Protože jsem měl pocit, že mu jakoby neuteču, že on tam stejně vždycky nějak bude vevnitř. Ale já jsem mu chtěl utíct a teď vlastně ten způsob, jak to udělat, bylo právě to spojit se s někým do skupiny nebo do umělecké dvojice. Protože jakoby součet těch jednotlivců je, tam vznikne něco víc, než jen součet těch jednotlivců. Jo? Jakási vyšší identita, jak to rapani tam mají v tom svém sloganu. Takže jsem v roce 95 takhle začal spolupracovat s Janem Nálevkou právě. A tvořili jsme uměleckou dvojici Mina a později v roce 2003 jsem potom, nebo to ještě předbíhám, už během 90. let jsem spolupracoval třeba s Vilémem Kabzanem, taky jsme dělali společné věci, to byl bývalý člen skupiny Luxus, taky mimochodem, takže ho asi ta spolupráce nějak zajímala, nebo s Davidem Adamcem, jiným bývalým členem skupiny Luxus. A v roce 2003 jsme společně s Danielem Ročkem a Richardem Bakešem spolu založili skupinu Humaguar, která teda se zaměřila na politický nebo angažovaný umění. A proč poslední dobu... Já si k tomu, když se potom dostanu, ještě když to teda dořeknu, že v podstatě to je to dneska moje hlavní oblast zájmu je kurátorství, takže třeba skupina Humaguar v posledních letech moc nefunguje, když teď dělali jsme teďka video po nějakou dost dlouhé době. Ale je to tím, že já působím jako kurátor a vlastně většina mojí energie teďka, kterou jako mám, tak věnuji vlastně do přípravy výstav jiných umělců. Ale i to vnímám jako jakýsi takový jako rozšíření toho tý umělecké spolupráce. Jo? Je to, slyšel jsem to často už od kurátorů, kteří třeba se věnují jenom kurátorství, že třeba měli na začátku své mládí se třeba pokoušeli o uměleckou tvorbu, zjistili, že jim to moc nejde a tak potom rádi, jakože alespoň jako kurátoři se můžou toho nějakým způsobem zúčastňovat. Tak v jistém smyslu i tohle, já tohle to zažívám, že můžu být účasten na uměleckých dílech, které bych třeba sám nebyl schopen vytvořit, jo? Že by mě třeba nenapadly, tak člověk jako nemá bezjednou tu hlavu, že? Nebo bych si to nemohl dovolit právě z těch důvodů, že by to bylo příliš odlišný od toho, co jsem dělal do té doby. No, nad tím dost tak jako nepřemýšlím. No, v každém případě vnímám i to kurátorství jako už si zase jako další stupeň té umělecké spolupráce. Jinak tedy když k té otázce, tak vzniklo, ono to souvisí tady v Bratislavu docela, protože to tehdy dělal Juraj Dudáš výstavu Československo, se to jmenovalo, bylo to v Národním muzeu v Bratislavě. A já jsem tam tehdy vystavoval ještě jako solový umělec, normálně měl Mikuláštík. A vystupovali jsme tam jako společně s Danem Vlčkem a s Richardem Bakešem jako hudební skupina Humaguar. Ono to celé začalo vlastně tím, že jsme fungovali jako hudební uskupení a my jsme na každý koncert jsme si měnili název. Že jsme si, to byl jako takový náš koncept, že teda budeme mít jakýsi technický název, který se bude takhle přelejvat. A právě v Bratislavě jsme vystoupili na tady té vernisáži té výstavy Československo jako pod názvem skupina Humaguar. A nějak se nám to zalíbilo, tak jsme vyrovnali jsme si teda, že tím, že rozhodli jsme si, že budeme vystupovat jako útvarná skupina společně zároveň, kromě toho jako hudební, protože jsme měli určitý třeba společný představy o politice nebo nějaké společný názory na politiku a ty věci, které jsme pak dělali jako skupina, tak se politiky týkaly.
Teď som stratil niť. Umaguje popis. No a teda, když jsme teda vystoupili v Bratislavě, tak jsme si říkali, že ten název nám přišel údernej a vlastně jsme si uvědomili, že pokud chceme tlačit nějakou politickou ideu, tak je jakoby výhodný si přece jenom ten název nějaký jednotný držet, aby prostě s tou změnou názvu při každém koncertě, tak si vás se jakoby není možný nějak v těch hlavách lidí se jakoby usídlit, jo? Je to prostě zmatečný. Jinak ten název vznikl, je vlastně přivlastněný, nebo je to guarová guma, v češtině guma guary, v polštině, pokud vím. Je to v podstatě potravinářské zahušťovadlo, jo, které našli jsme to na vlašském salátu, jak to bylo v tom obsahu. Tak bylo, a vlastně nám to přišlo, že to zní jak pokřik Diva amerického revolucionáře, nebo nějaká jako, jo, že zároveň je tam ta guma, to bylo to samozřejmě jako nablblí, tak jsme si říkali, že tím, jak děláme ty strašně závažné věci, že jsme se zabývali válkou, smrtí a násilím, tak jsme si říkali, že bude dobrý, že bude mít trošku pitoreskní název, který to bude trošku celý odlehčovat už na samém začátku. A jinak jako ironie byla teda vždycky naším jako jedním z nástrojů, který jsme rádi používali. Když jsem teda začal mluvit o Gumagore, tak já si rovnou přejdu k ukázkám z některých těch... Úplně na začátku vám můžu ukázat jedno video, které souvisí právě s tou hudební činností. My jsme od samého začátku vlastně vzniku skupiny, tak jsme se aktivně zapojovali do české technoscény, což tam byl v 90. letech významný kulturní fenomén, byla takzvaná free technoscéna, nebo technoscéna, skupinky nadšenců, které si společnými silami zakupovali sound systémy a podnikali nebo organizovali ilegální rave parties, většinou někde ve volné přírodě. My jsme tam cítili takový levicový potenciál, to je teda od začátku třeba říct, že naše skupina měla jako vyloženě levicové zaměření, jakoby ideologicky jsme se stavili na levici. A přišel nám tady toho publiku vlastně toho třeba festivalu Czech Tech, který byl takovou největší akcí té free techno scény, tak nám přišel právě příbuzný, přišli nám vlastně jako potenciálně zajímavá cílová skupina pro tu naši propagandu v podstatě, jo, kterou jsme, část té naší tvorby byla jednoznačně jako aktivismem, jo, až propagandou. Ale ne úplně všechno, takže třeba video, které vám ukážu, tak je, to vzniklo vlastně, souvisí to s Czech Techem, ale souvisí to také s naší hudební činností. Ta hudba, kterou jsme provozovali a které já jsem dělal videoprojekce, tak to bylo vlastně to velmi rychlé techno, nebo noise, hardcore techno vlastně, s velmi teda vysokým počtem beatů na minutu. A jakým způsobem vlastně vizuálně reprezentovat takovou hudbu, přemýšleli jsme vlastně o tom, že agresivitu toho vizuálu můžete dosáhnout toho, že budete často stříhat. V podstatě maximálně agresivní střih je tedy po každém frameu. Takže vlastně v Czech Techu 2003 to bylo tuším, jsme vytvořili tady to video 2631 frameů, které bylo jakousi takovou databází všech návštěvníků festivalu Czech Tech, kteří se nějakým způsobem objevili na fotografiích na internetu. Vlastně po tom festivalu jsme stáhli úplně všechny fotky, co se dali sehnat a vystříhali jsme obličeje všech těch účastníků, kteří teda byli zaznamenaní a vznikla taková kakofonická zvuková stopa, která byla dodána, zase byly zvuky všech sound systémů, které tam hrály a jinak každý obličej se objevil vlastně na jeden frame. Jo. Thank you.
No a takže to bylo v roce 2003, tehdy ta skupina vznikla. Rok na to jsme udělali úplně identický video, akorát jsme zase použili nový obličeje. A v roce 2005 teda jsme udělali poslední, protože tam vlastně přijela policie a násilně to ukončila. Takže to v podstatě někdo pak skončilo. No, že ten, ale udělali jsme v podstatě tři identický videa, které se líšily jenom tím obsahem, jako těmi obličeji, které tam byly vlastně do toho doplněny. Tak to třeba příklad věcí, která ani nebyla úplně aktivistická, spíš nás tam zajímala ta, třeba ty otázky formy, jo, nebo jako bylo to o médiu. No. Na druhou stranu týkalo se to jakýsi jako subkultury, s kterou jsme souzněli, takže to, to že ji ukazujeme, taky bylo nějaké přihlášení se ideologii jako CzechTechu. A ještě teda na poslední řadě ten dojem, který máte z toho videa, vlastně se docela blíží tomu dojmu z toho festivalu. No, protože tam třeba 80 sound systémů, jako 80 stage, jo, takže to bylo jako šílené. A ten festival už teda neexistuje, já teda nevím, já se přiznám. No, to dávno neexistuje. Ono tak, on byl nejdřív násilně ukončen, potom se podobně jakýsi pokus udělat takovou jako státně povolenou akci, protože on byl vždycky ilegální a to přijelo třeba 50 000 lidí na ilegální akci, nepředstavitelný. A to v roce, tuším, 2005 to bylo, nás teda pustili policajti. 2006 byl potom ten poslední, ten už byl jakoby organizovaný. No právě a tím, a ta subkultura se proti tomu vlastně postavila, nebo se říkali, my to jako povolený dělat nebudeme, a vlastně to zavřeli. Jako by přestalo se to dělat, jo, což mě je strašně sympatický, že se, že třeba na rozdíl od punkové subkultury, která jako často s tím měla problémy s tou komodifikací nebo s tím, že se vlastně punk prodával, tak ta techno scéna se tomu ubránila. Ale to přece má, nebylo to 2005, to bylo jako velký politický téma, protože ta represe tam byla velmi, jako, velmi silná. Ty sound systémy potom se převezly prostě do Prahy a fungovalo to na Letné, to pokračování, že jako tehdy byl ministerským předsedou Paroubek, který to prostě jako, jsou zvýhleda prostě všechno. A 2006 už tam byl Langer, tehdejší ministr obrany, to posvětit, že to jako, my s tím souhlasíme jako ODS, protože ČSSD s tím lidmi nesouhlasila, tím ta akce celá se vlastně zničila. No, paradoxně ten násilný akt vlastně takhle odstartovala levicová vláda a ta se tím přestřelila, že potom třeba i ty technaři, tak někteří sympatizovali s pravicí, úplná absurdní jako situace tam vznikla. Jo, protože po pravici skutečně jakoby technoscena, to nemá s tím nic společného. No tohle jsou záběry vlastně z té naší výstavy v Pražské galerii AM180, kde tady to video bylo prezentované ještě s dalšími fotografiemi. Tohle to, jenom teda pojedu rychle, tohle byla instalace pro skupinovou výstavu Májová proroctví, jo, kde zrovna v té době se v České republice hrálo mistrovství světa v hokeji. A my jsme teda se rozhodli, že naše proroci, každý měl se měl udělat na tu výstavu něco prorokovat, tak my jsme prorokovali, že to prohrajeme. A Jarda se oběsí, to byl šéf českého družstva, tak jsme udělali teda jágrovou figurínu oběšenou, která pod ní ležela podkopnutá televize, z který teda mimochodem nešel žádný kabel, a přesto se z ní řinul zvuk české hymny. Takže si jakoby podrazil místo židle pod nohama televizi. Co je zajímavé, vernisáž začala v 6 a někdy kolem 7 se začalo hrát v semifinále z USA a v 9 nebo v 10, když se to dohrálo, to prostě už opravdu vypadly. Takže tady ta ohromná vůdů figurka prostě během 3 hodin skutečně jako splnila, to proroctví se splnilo, že jsme, že tam byly obrovské očekávání, jo, ze strany českého národa, jako že tam po vítězství na olympiádě v Naganu, tak to skoro vypadalo jako, že to je nejdůležitější věc na světě, my jsme se tam v podstatě chtěli vysmát. Já teď trošku to projedu, protože na všechno to bylo na dlouho. Tady jsou vlastně záběry potom z výstavy ve Futuře, kde jsme prezentovali všechny tři díly toho videa. A já spíš půjdu k věcem, které se týkají aspoň trochu toho veřejného prostoru. Tohle byla série 100 plechovek z uvozovkách s lidským masem. Samozřejmě tam nebylo lidský maso skutečný, ale bylo to kočičí žrádlo. Ale nakoupili jsme tedy v Tesku 100 plechovek kočičího žrádla, vyměnili jsme ty polepy za polepy evokující fakt, že vevnitř v těch plechovkách je lidské maso. Byl to způsob, jak kritizovat postup americké armády v iráckém městě Faluja, kde americká armáda použila fosfor. K tomu jsme udělali takovou i
kampaň vlastně reklamní, ve které jsme kritizovali Ahabla, protože ten tady to vražené dobrodružství schvaloval vlastně veřejně v médiích. US Army Label Protection Table, to je mimochodem skutečný slogan z plakátů z druhé světové války, z propagandistických plakátů americké armády. Tady jenom taková drobnost, třeba nové ready-made. Richard vyvěděl ve spořitelně 3/6, tak jsme to zarámovali, vystavili na výstavě v městské knihovně. Nebo tady to byla série nálepek a plakátů, taky video, které jsme prezentovali na výstavě v galerii C20 na téma Stop násilí na ženách. To z nás je tedy té výstavy. Jsme udělali jakési subverzivní úpravy reklam, českých reklam na pivo, které teda se vyznačovaly v té době rozhodně mačismem jako nejhlubšího zrna. Takže jsme vlastně do těch skutečných reklamních vizuálů vložili fotografie z mlácených žen. Při té příležitosti ta výstava se pak opakovala v Ústí nad Labem a tam jsme, tento projekt původně byl teda myšlený pro pražské metro, nám to neschválili, ale tam jsme ho mohli v Ústí realizovat na městském úřadě. Tam, když se vstupovalo do té budovy městského úřadu, tak tam bylo infocentrum a v podstatě lidi měli možnost jít dvěma chodbama jakoby do té budovy, tak jsme to tak rozdělili, že jedna chodba je pro muže, druhá je pro ženy. Tak asi segregace vlastně na ty dvě pohlaví. Mě by to hněď evakuovalo to na lety. Tady tam spíval vtipný, že kurátorka Lenka Kukurová nám potom po nějaké době ukazovala fotku, že jakoby ti povolaní tam v tom úřadě ze strachu, aby někdo nenapadl ze segregace, pověsili na ten infopult takový papír, že nejde o segregaci, jde o umělecké dílo. Jo, je to to, co jsme vysvětlili. Tohle to byl takový projekt pro okno v galerii Noudí, kde jsme udělali, že z toho okna se valil dým, jako jakási připomínka tehdy izraelského útoku na Libanon, který v českých médiích nebyl v podstatě příliš jakoby monitorován, nebo česká média dlouhodobě zvadí státu Izrael, takže když stát Izrael dělá jakoby páchá zvěrstva na mezinárodní zločiny, tak v podstatě se to většinou jakoby v českých médiích se to moc kriticky jako nepojímá. Tak jsme udělali jakousi takový jako mlčenlivý požár, jakoby, nebo požár, který nikoho nezajímá. Z toho okna prostě se valil ten dým. Tohle je koláž, kterou jsme vystavili na skupinové výstavě Špatné zprávy v galerii Bytom v Polsku. To je tedy papež, tehdy Benedikt XVI. S useklou hlavou Eltona Johna, jakéhosi reprezentanta, to byla taková první hvězda, která uzavřela registrované partnerství. Takže jakýsi jako zástupce homosexuálů, tam jsou, že z naší strany šlo o kritiku papežovi homofobie nebo homofobii, která velmi byla rozšířená vlastně v Polsku a bylo to souviselo to tedy úzce právě s tím katolicismem. Tahle věc vydržela na svém místě asi 24 hodin. Původně nám to teda nechtěli vůbec dovolit vystavit, to jsme je v podstatě donutili tím, že jsme říkali, že v případě, že nevystavíme tuhle věc, tak nevystavíme na té výstavě vůbec nic. A přesto to teda do druhého dne zmizelo a skončilo to vlastně potom soudními opletačkami. Naštěstí se teda vyměnila za včasu vláda, takže to přímo jako soudu nešlo, ale třeba ředitel galerie by měl s tím velké problémy. Tohle je třeba no logo od Naomi Klein Politico Pepou, jenom taková drobnost. Zase projedu k něčemu. Nebo tady loga sportovních firm, které jsou spojeny s násilím, nebo byly spojeny s násilím v našich očích. Namalovaná krví na zdi. Nebo hybrid česko-americké vlajky, jako je jakýsi výsměch českým proamerickým válečným štváčům. Tehdy docházelo, tehdy byla taková kauza v České republice, měl by se diskutovalo o možnosti postavení americké vojenské základny. A nám to přišlo, že je to vlastně taková obdoba toho, jakým způsobem jsme lezli do zadku Sovětům, tak jsme vlastně udělali takovou vlajku americko-českého přátelství. Tohle byl billboard, který jsme dělali do Bukurešti, když Rumunsko vstupovalo do EU.
bakšiš, se nemusím překládat. Je to v Rumunsku velmi oblíbené slovo. Já se teda fakt to musím projít, že tady třeba jsou věci, které... Tohle to byl dokument, který jsme pro výstavu v Polské Poznaní jsme udělali asi hodinový dokument nebo rozhovory s Čechy, který jsme se ptali, co je považují za typickou polskou vlastnost. A nejdřív tady byla dvě otázky. Co se vám vybaví, když se řekne Polsko, a co je typická polská vlastnost? A pak jsme přijeli do Polska a udělali jsme v podstatě to též, ale ptali jsme se na Čechy, chtěli jsme jaksi srovnat ty dva pohledy tady na ty, teď jsme blízcí sousedi, a Češi z toho teda vyšli jako xenofobové, Poláci jako příjemní lidé, kteří říkali, že máme pěknou Prahu a zajímavé filmy, a Češi říkali o Polácích, že jsou na bambičkáři a šmelináři. Takže jako Češi se ukázali jako xenofobové. Veřejných je tady potom třeba billboard kritizující Václava Havla. On si dělával jméno Srdíčko, ještě teda za jeho života dělaný. On se podepisoval, že byl tam Srdíčko, ale zároveň byl schopen schvalovat bombardování v Jugoslávii nebo útok na Irák. Čekali jsme prostě, že by měl mít místo Srdíčko jména spíš bombu. To byl třeba dokumentár, jako on ten právě ten záběr té skupiny Guangdong byl rozhodně širší než jen jakoby ten aktivistické umění v pravém slova smyslu. Třeba tohle byl jeden z dokumentů, který jsme natočili, dokument o dětském dní armády. Jo, tohle je taková výraznější věc, která se týkala i veřejného prostoru. Dlouhodobě jsme kritizovali Milana Knížáka, umělce, který byl o 11 let ředitelem Národní galerie. Mimochodem, když tam nastoupil, tak právě jsme to vlastně s Markem Medulou ze skupiny Rafany ještě dávno před vznikem obou skupin jsme vlastně těsně před vznikem Rafanu a dávno před vznikem Umaguar jsme společně s Markem Medulou tehdy vedli vlastně jakousi první demonstraci proti Knížákovi už v roce 2000. Samozřejmě to nemělo žádnou odezvu a Knížák nám smrděl 11 let. Tohle to už bylo ke konci jeho působení, kdy teda si mnohem víc lidí už začalo uvědomovat, že ten člověk se chová krajně nedemokraticky a v podstatě zneužíval se té své funkce k tomu, aby manipuloval s tím obrazem jako současného umění. Když končil nějak na místě ředitele Národní galerie, tak tam dělali takovou výstavu těch nákupů za tu jeho éru a dvě třetiny věcí, které byly nakupovány nebo které byly v tom katalogu, tak byly od jeho studentů. Jo, takže to mluví za všechno. No, jsme v podstatě ještě v době, kdy on teda byl v té galerii, tak jsme dostali nabídku vystavovat ve Vernon galerii, což je taková window galerie. Jo. Se do ní nevstupuje, je vidět takhle přes okno, takže je to v zásadě veřejný prostor, nebo galerie veřejný prostor. My jsme se teda rozhodli udělat tak fiktivní výstavu Milana Knížáka jako jakýsi nástroj k jeho kritice. Jo? Že řekli jsme, že on vlastně jako zneužívá tohoto, jako jeho Milan Knížák je prostě obchodní značka jako umělec. Jo? Pokud on si třeba před Národní galerii nechal postavit svou vlastní sochu, jo? I když teda vykládal, že za ní nedostal žádný peníze, tak když mu stojí před Národní galerii socha, tak se mu přece zvyšují ceny těch jeho věcí, které prodává. Tak jsme vlastně na tohle chtěli poukázat. A zhruba asi 100 metrů od jeho sochy, co stála před veletržákem, jsme v téhle galerii otevřeli tuhle fiktivní výstavu. My jsme předtím, on v té době neměl webové stránky, tak jsme mu udělali MySpace, tehdy byl takovej, a založili jsme mu Gmail, takže Milan Knížák gmail.com, a bez toho Gmailu jsme to poslali do novin a do různých jako televizí, že jako bude mít výstavu, to jsme nazvali ještě toho, že Milan Knížák, výstava podivný kelt, co to jmenovalo. To byla v podstatě jenom sranda. Knížák sbírá loutky. A on když si těsně předtím jsme ho viděli v televizi, kde ukazoval něco z té své sbírky loutek a vytáhl takového fousatého blondiáka na jako loutku a říkal, že to je takový podivný kelt. Jo, a to jsme to prostě dali do toho názvu. A jako by jako srandu, to tomu hrozně jenom on, jo, jako by v tu chvíli v podstatě. A musel ho asi nasadit. Jinak vlastně šlo o to, že
tam nebylo, jako když, jako nebylo nikde řečeno, že to je teda ta falešná výstava. Lidi chodili okolo a mysleli si, že to je knížáková výstava, akorát když se někdo pozorně podíval na ty dva bílé obdélníky na, na tom výkladu, tak tam byl životopis, jak to bývá na výstavách. Ale my se v tom životopisu vybrali jenom všechny svinstva, co udělal. Jakože koho vyhodili z akademie jako rektor, jak se, jak zneužíval svých, těch svých pravomocí na AFU nebo potom v Národní galerii. Že on byl nejdříve rektorem AFU, pak se stal ředitelem Národní galerie. A končilo to teda, že chová psi čivava. To bylo jediný převzatý z toho jeho skutečného životopisu. To ostatní byly teda pravdivé informace pozbírané, ovšem, který by si on do toho životopisu nikdy nedal. A jinak tam teda byly námi vytvořené padělky, udělali jsme si takový workshop knížákovský a prostě týden jsme malovali knížákovský, to bylo docela zábavné, jako díla. A teď jsme tam, tady bylo teda řeč už o tom prodeji, toto je už ukazuju druhou věc, kde jsme se snažili něco prodat, ale právě naše skupina jsme si teda hned na začátku udělali takovou jako, jsme, jako dohodu, že ty naše věci právě nebudou prodejní, že pokud děláme aktivismus, takže se to nesmí jako zpeněžovat. A vlastně jsme to porušili ve dvou případech, ale pokaždý to bylo tak, že ten prodej byl v podstatě součástí té fikce celý, jo? Jako bylo to prodej lidského masa za první, kde se samozřejmě ani jedna plechovka neprodala, protože každou jsme nabízeli za 3000 korun. Jsme koupili za 9 korun kočičí žrádlo, prodávali za 3000, jo? A v tomhle případě teda třeba ten žlutý obraz stál 300 tisíc, že jako se na, jsme ho nabízeli. Takže to by si se teda někdo rozmyslel. Pozvali se teda dva sběratele, kteří si mysleli, že to jsou originály, nebo znali to. Ale galeristka jim říkala, víte, to je skupina Milan Knížák. My se to ještě jsem zapomněl říct, že jsme z takových jako důvodů jakýsi ochrany jako právní, nebo tak, tak jsme říkali, my se nazveme skupina Milan Knížák a že tím pádem nás jako nebude moc on jako jen tak jednoduše napadnout, že, ho, jako, že to jsou padělky, to jsou prostě díla skupiny Milan Knížák, jo, jako, že skupina Guma Guara je zrušená, jmenuje se Milan Knížák. No. Asistent knížáku, asi ten nám počmáral výlohu, to ještě během výstavy, to jsme, to jako by vypadalo, že se to vlastně, že to bude nakonec, jako by se nic nestane, ale po skončení výstavy nakonec nás kontaktovala policie, strávil jsem hodinu u výslechu, knížák nás podal 7 trestních oznámení, kde by asi by to dalo tak 10 let pase, kdyby to úspěšně nás teda odsoudili. Ale policie to odložila, protože vlastně argument, že tohle byla cesta, jak kritizovat člověka ve veřejné funkci, prostě přijali a důležitá věc, že se teda vůbec nic neprodalo. Asi by se chovali jinak, kdyby něco se opravdu jako z toho prodalo. A jak jsem teda říkal, my jsme nikdy nechtěli nic prodávat, takže v tomhle případě jsme se na začátku vlastně usnesli a jako jsme to i veřejně prohlásili, že pokud se něco prodá, vyhlašujeme cenu Milana Knížáka, dostane to nějaký student, kterýho my jako vybereme a dostane to prostě jménem knížáku. Prostě jsme knížáku jako ukradli to jeho. To zase souviselo s faktem, že knížák se nepřátelsky stavěl k chalupeckého ceně a vytvořil v Národní galerii jakousi truc cenu s názvem 333, která ve svém názvu měla peněžní obnos. 333 tisíc získával vítěz. To je taková, jako, řekl bych, poměrně nevkusná věc, jako že peníze se stále jsou přímo v názvu té ceny. Já jsem dobře nechtěl, že se to velmi dávno bavili, jenom tomu, že prostě jako to bylo jako oblíbená činnost posílat nějaký právní posílky, že my jsme vydali jako trochu trapný v tom, že jsme vydali katalog jeden o knihu Rafani 2000-2006, teda s hodou okolností vydavatelovými, ne že neměl peníze, ale měl spoustu času, tak místo aby vyšla 2007, tak vyšla 2012. Ale protože to bylo z toho důvodu, že se tehdy spolupracovali s grafickou dvojicí Petr Bosák a Robert Jansa, který si, že se častokrát v Čechách stane, že si někdo plete Guma Guara Rafani a Stohovem. Můj syn, právě jsem tady o něm mluvil a mluvím o něm rád, tak teďka s malým Ondrou Brodem mluvili o tom, že jako Stohoven že je to super název a nepochopili skupina Stohoven, je to Hoven. Se viděli a říkali, to je krásný název, skupina Hoven, si musíme tam vstoupit, jako, ale proč o tom mluvíme z toho důvodu, že ti grafici taky nevěděli, co jsme všechno dělali my a nedělali a dali na titulní stránku atomový VIP, který dělali Stohoven. To byl takový známá mediální akce, kdy se nahekovali do vysílání České televize a takový ty panoramatický záběr na počasí, tak tam jenom vybuchla bomba. A ti grafici, co dělali ten náš vizuál,
tu knihu, tak to použili na titulní stránku a to bylo jedno, my jsme už jako, to je úplně jedno, tak to tam nechejte, prostě ten atomový výbuch. Ta kniha vyšla a zase se ozval Národní galerie, to jenom dávám do souvislosti s tou cenou knižákovou, protože knižák v radosti je do jaké míry stále mlád a do jaké míry souzní jako s provokativním uměním, tak právě tu cenu udělili Stohovem, který tehdy měli do vězení, nebo měli nějakou velkou pokutu a já nevím co za to, že nahackovali tu televizi, tak oni to koupili a dali tě 300 tisíc. A jakmile vyšla ta naše kniha byla na titulní stránce, ten atomový vliv, tak se ozvalo právní oddělení Národní galerie, že jsme zcizili umělecké dílo, které oni zakoupili a že prostě dojde nějaká obsílka, dojde k nějakému soudnímu vyrovnání, volali Markovi Mendelovi, Marek Mendelovi, řekl prostě to v pořádku, jako ozve naše právní oddělení a potom to šlo jako pryč, ale říkám to z toho důvodu, že prostě Národní galerie měla pocit, že musí tou svojí truc cenou vůči Chalupeckému ukazovat to progresivní umění a potom a celý Čezem tuším celý ještě k tomu, protože to bude jako úplně paradoxu. Patrně se vám ozvala stejná právní kancelář, která podala i tu žalobu na nás, protože knížák vlastně využíval v Národní galerii služby z kanceláře, kterou používali soukromně. To, co do dneška pamatuju, jmenovali se Pejchal, Nespala a Spol. Gangbang. No a knížák má aj svoju galeriu, nie? V Prahe. No, tu soukromou, to je spíš prodej. No, tohle to byla věc, která teda vzbudila velký kontroverze. Na obchodní část. Tady jsme si věc, to byla teda výstava na Staroměstské radnici v Praze s názvem Meze tolerance. Tady byl vlastně u vstupu, když je tady vidět, že to byl vlastně takovýhle text, který přibližoval vlastně tu kauzu. Konkrétně šlo o to, že ministerstvo vnitra tedy zakázalo činnost Mládežnického svazu komunistické strany České republiky, který se jmenuje Komunistický svaz mládeže, to nebyla strana, ale jakási jako organizace, ve které jako vyrůstali ti budoucí komunisti, které nám nebyly úplně politicky blízko, ale přesto jsme považovali jejich zákaz jako za něco jako nepatřičního a chtěli jsme se proti tomu postavit, využili. Vlastně jsme měli zrovna ten super termín jako v jedné z nejprestižnějších galerii, tak jsme se rozhodli, že ho v podstatě věnujeme jim, jo? Tak jsme je oslovili a nakonec jsme vyzvali jsme vlastně, aby nám dali maximum materiálu, který mají o tom svém sdružení a udělali jsme jim tam jakousi dokumentární výstavu, na který teda byly jednak vystavený vlevo nahoře transparenty z demonstrací a z různých jejich akcí a tam dole vidět takový rámečky, tak to bylo vlastně kompletní dokumentace té komunikace mezi ministerstvem vnitra a orgány tady toho komunistického svazu, který teda končilo tím zákazem. K tomu jsme ještě udělali anketu mezi studenty filozofické fakulty a právnické fakulty, což bylo docela zajímavý. Právníci ti by je všichni zakázali, filozofové převažovala jaksi jako tolerance. No, ta výstava teda příznačně ke svému názvu asi po týdnu mi volal zrovna Luděk Radovský z Rafanu, že se chtěli podívat na výstavu a říkali, víte, že je zavřená? Jako ta vaše výstava. No, z galerie se ani neobtěžovali nám to oznámit, ale prostě na 1. mája tam přišli třeba čtveřice maskovaných lidí a tu výstavu v podstatě zdemolovali. A na základě toho teda tam se pak objevil tady ten cedulka, že z technických důvodů výstava uzavřena, ale kurátor výstavy třeba nám 14 dní nebyl ani telefon a v podstatě nám jako neumožnil se tam jít ani podívat, nebo ředitelská galerie nám odmítla přístup do galerie na naší výstavu, zničenou se podívat. My jsme totiž požadovali, aby otevřeli v tom zničeném stavu, že to je vlastně jakýsi obraz právě těch mezí tolerance. A to se jaksi nepodařilo, takže daleko víc jsme zazlívali spíš až než těm útočníkům, kteří v podstatě nějak doplnili vlastně tu výstavu, tak spíš ty galerie, která jako se zachovala takhle zbavěle, nebo jo, jako akurátorovi Karlu Srpovi, tedy teda to je jako, že 14 dní nám nebyla telefon, prostě výstava zavřená, jako doteďka ty věci jsme nedostali zpátky, jo, to je už tam někde ve skladě, jo, takže ovšem tahle věc, teda to nám dost mezi spoustu lidí udělalo jako nepopularitu, protože od té doby jsme byli jako komunisti, tam sice bylo napsané, že nejsme, že s nima jako nejsme nějak jako zpřízněni, ale už jsme byli prostě komouši. Trošku jsme si reputaci spravili tady tímhle projektem, který se jmenoval, to jsem zapomněl,
Všichni jsme tam vždycky přišli. Ne, byla se to kolektivní identita. Byla to vlastně, byla to... To už to prezentovala Lenka Kukurová, když tu byla, ten si rád byl. Takže jste to už... No, je někdo, že porozprávajme. Tam to není moc čitelný, ale když začnu... Pražská radnice se tehdy v tom roce asi 2005, nebo kdy to bylo, rozhodla, že bude Praha usilovat o pořádání olympijských her. A k tomu, aby jaksi občané o to moc nestáli, jak se zjistilo. Takže peněz daňových poplatníků si radnice zaplatila reklamní kampaň, která měla ty samé daňové poplatníky přesvědčit, že chtějí něco, co nechtějí. Což vám přišlo dost divný, no? Jakože si jako zaplatíte vymytí vlastního mozku. No, jakože vy něco nechcete, platíte daně a z těch daní vám jako změní váš názor. Jako, no? Tak jsme říkali, že tak bychom mohli udělat teda ten protinázor a v podstatě jsme teda kritizovali tu myšlenku takovým jednoduchým způsobem, že jsme si z té původní kampaně, která teda měla slogan Všichni jsme v národním týmu a měla takový logo, který tam teda opravdu není moc vidět, tak jsme vlastně nechali ten samý vizuál a původně tam byli sportovci a herci různí jako známí, kteří byli jako herci, třeba jako skáče otyči nebo něco, nebo jede na kole, nebo zpěvačky, jak sportujou, tak jsme vzali jenom civilní fotky sedmi nebo osmi největších hospodářských kriminálníků českých. Vlastně zločinců spojených s politiky. Jo, takže tam je třeba Krejčíř, o tom se mluví do dneška, ten je teď, to je vpravo dole, ten je utečen, ten útek do Jihoafrické republiky, tam už jsem několik lidí nechal zavraždit taky. Nebo tamhle vlevo nahoře, to je Viktor Kožený, toho si někteří z vás budou ještě pamatovat z doby Československa, to byl první privatizační uhlina. Václav Klaus ho dával za příklad nejlepšího českého podnikatele, tak dneska po něm jde jak americká FBI, tak česká policie a je na Bahamách. Městská právníci městský rad, jako pražský radnice se asi po třech dnech ozvali s výhruškou, ať okamžitě tu kampaň sundáme, nebo ať překrejeme minimálně logo a slogan olympijské Prahy, protože na to mají copyright. Mám jednu otázku. Ten slogan byl Všichni jsme v národním týmu. Tam vlastně my jsme jakoby postupovali takovou úplně jednoduchou, takovým jednoduchým logickým postupem, říkali jsme, když jsme tam všichni v tom národním týmu, tak tam jsou i tihle, jo, protože to jsou všechno Češi, akorát to jsou jako Češi, za který se jako kdyby stydíme. Tak i oni, a samozřejmě to navozuje okamžitě, že se během ty olympiády bude krát, což taky jako bylo podezření, protože v případě, kdyby došlo k tomu, že by teda ta olympiáda jako by se přiklepla, tak to by se měnil územní plán, kamarádi primátora by stavili hotely na místech, kde měly být původně banky a podobně. Jo, a už v tom byli, figurovali v tom prostě podezřelí lidi v té organizaci, co tu olympiádu měla připravovat. A úplným vrcholem absurdity bylo, že pražský primátor prohlašoval, že vlastně v tomhle roce my tu olympiádu stejně určitě nedostaneme, že se musí aspoň dvakrát jako žádat. Takže to je celý úplně jenom, jako jenom taková fabulace. Jo, že prostě oni dopředu věděli, že tuhle olympiádu dělat nebude, přesto na ně udělali kampaň, která stála 100 milionů korun, jo, z veřejných rozpočtů, jo, takže to vlastně byl ten... Tam ještě bylo velmi zajímavé, že oni tam neměli jenom fotografie tehdy dobře nafocených sportovců, ale že tam byli prostě herci, nebo jako populární herci, tak jo, co to úplně absolutní. No my jsme tu, to jsme to teda odmítli sundat, provozovatel té zdi, která se trošku připodělal a vypadalo to, že to teda sundat nechá, ale v noci předtím, než měli objednané sundání, někdo přišel a takhle to přemaloval na hnědo, jako válečkem, takže to vlastně bylo dobrý, protože ty pan už tam zůstalo. A teď to každý si to všiml, jo? Všichni prostě stejně zjistili, co tam jako se dělo. Dělo nakonec jako nejlepší řešení, jaký mohlo být. A už vlastně ta radnice, která to patrně si někdo z radnice zaplatil grafiťáka, aby to udělal. Jo, tak to takhle jakoby přetřený. Jo, tady je mimochodem původní, tady je ukázka té původní kampaně, jo, to je Helena Zeťová, dole tenhle ten Liška. No, tak tohle, takhle to vypadalo a my jsme se vlastně... No jinak to skončilo teda tím, že to přemalování ovšem nebylo poslední slovo. Na základě teda ty naší výstavy město, kterému ta zeď patřila, odebrala ty galerie, vlastně práva to dál používat. Na 4 roky ta galerie se musela odmlčet a až s výměnou starosty
to vlastně bylo vybaveno potom s výstavou skupiny Vojna, teďka asi před 3 lety. Jmenuje se to Art Hall. Galerie Art. Kolega třeba série fotografií, které tak byly zase takovou podobně jako ty, tento video z toho CzechTechu, co jsem ukázal na začátku, jak tohle byl zase takový skupinový portrét subkultury, ale tentokrát to byli anarchisti a anarchofeministky, který jsme fotili ze zadu pomocí mobilu a vlastně vznikla taková série fotografií pro společnou výstavu se Zbigniewem Liberou, polským umělcem. To se vychodilo ještě. Tohle mimochodem, to poznáte, to tady most SNP. Tady vlastně poprvé se objevilo to slovo Humaguer, tedy, že jsme udělali takovou sérii 40 plakátů a ty jsme vylepili na most SNP. A tam jsme použili ten termín Humaguer, že tehdy to poprvé úplně, protože jsme, když jsme dělali ty, tak jsme k tomu jeli Vlašák nebo co, a tam to bylo napsané, tak jsme to tam dali. To bylo to rok? 23. Na nějaký nálep, nějak jako stickerky, to bylo taky snad jakoby dlouhodobě, nebo tadyhle billboard, který byl v Bratislavě, z něj mám na jakýsi jako americký bombóny, jsou jako barevný tyhle Little Boy bomby, které spadly na Hiroshima. Tady nějaký, ano, tady nějaký fotky ještě z toho našeho hudebního působení. No, a z DJských záběrů, DJských. To jsem to dost přetáhl, to že nějak, nebo máme když čas ještě 20 minut, takže. Tak teďka úplně tam přeskočím a ještě bych něco o tom kurátorství, o těch kurátorských formě. Protože to právě by pak samozřejmě zakončím. Protože tím se zabývám v podstatě, jak to vezmu, když ten. Já se tak tam skupina Humaguer, skupina Rafani, já teda jako občanka žijúca na Slovensku, tak trošku postradám tie skupiny u nás. Čo si o tom myslíte, aký máte názor, že na Slovensku skupinu, no napríklad, ale to je v podstate jediná skupina fungujúca, súčasná na Slovensku, čo je podľa mňa zvláštne, tak akože keď to dáte do paradoxu, že v Čechách je toľko a fungujú už tak dlho. Tak už byla ta tradice v Čechách, že to začíná, tam máte tvrdošíní, že jo, modernistický skupiny, pak byly tvrdohlaví, který byly jako důležitý třeba pro postmodernu, že jo, to byl v podstatě Jiří David, můj učitel. A jinak pak už třeba v 90. letech se objevuje skupina Usus, třeba začátkem 90. let, ale to třeba skupina, která združovala umělce, oni každý dělali něco sám za sebe a společně se jmenovali Pondělí, ale tam nebyly žádný společný díla. To je stejně tak skupina Luxus, byli pro 5 malířů, kteří malovali obrazy, občas dělali nějaký kooperace, že nějaký obraz namalovali společně, ale v zásadě zase to bylo 5 lidí a spíš se združili, aby se jakkoliv prodali. A je fakt, že pak teda první skupina, která vlastně přišla s tím modelem té společné tvorby a podepisování jako společný, nějakého díla společně byl Podepal. Jo, taky přišli poprvé vlastně s tím politickým tématem, jako otevřeně vlastně do umění. To bylo teda v roce 1999, Podebal a záhy teda Rafani. Ale už třeba v roce 1995 existovala taky ostravská skupina Kamera Skura, která taky se jako dotýkala třeba sociálních témat. Takže to fungovalo jako nějaká kolektivní identita. Ti fungovali tímhle tím kolektivním způsobem, že ty byli vlastně první asi takový, kdo podepisovali to díl, ne, to podepisovali jako společně, že to měli jako jednu sochu. Pozadní byli teda 3 lidi vlastně. Tak. Takže ono jich zase vlastně tak moc není, že jako, ne, že bych byl tak jako egoistický, ale mám pocit, že kromě Rafanu a vás teď jako, co? Nevím, kdo ještě dál. Z toho ven nejsou skupina. No, jsou, ale tak byla třeba i Čakra skupina, to je ústeckých studentů. Že to zase tak bohaté v Čechách není, že nám nemáte co závědět. No, Láví, tím moc neexistují, Čakra, ono se to jakoby náš našlo, že není jakoby známý. Jo, tohle si ještě můžu ukázat, to je vlastně jedna ještě je taky věc od skupiny Humaguer, která souvisí třeba i s tím veřejným, a to tu ale bude mít asi lepší fotek, víc fotek, vydržte. Pokud se chcete něčeho opýtat zatím, ale nech se páči, dveře jsou otvorené. No,
Mňa by zaujímalo, ako to ešte dopadlo s tým Jagrom, lebo to je tiež taká vec, že keď sa hrá na Slovensku alebo v Česku alebo hoci kde hokej, že tam sú úplne všetci zainteresovaní, že úplne šalejú vlajky na autách, neviem čo, že taká tiež vec by mohla veľa ľudí ako pobúriť a tak ďalej, že ako to dopadlo nakoniec. No, ono to bolo v galerii, že tak to třeba nebylo zase. Hej, že to nebolo nejaké medializované. Tehdy se to jakoby v médiích, tehdy to nějak nebylo, ale teďka nedávno byl takový článek o umění a sport v novinách. A oni to dali jako titulní fotku a nic, nikdo by to říkal, no, jakože taky jsem si říkal, že někdo nebude jako, jo, v diskuzích tam někdo byli jako naštvaný na internetu, ale to jako, nebo se nedá ani počítat. To je pravda, že jako na, že šahat na to naše rodinné zlato, že? No. Já to tady vám to asi budu muset ukázat tady na samé fotky. Tohle teda byl projekt pro galerii České centrum ve Štokholmu, kde jsme chtěli vlastně se kriticky vyjádřit obchodu, který proběhl mezi firmou Saab a českou vládou. Tady šlo zapůjčení letounu s Gripen. A vlastně švédský novináři odkryli tam korupci. V Čechách se nic nestalo, vlastně se to soudně jakoby nevyřešilo. A když jsme měli tady to výstavu v tom českém centru, tak jsme udělali takovou hostinu, která měla evokovat jakože hostina českých politiků s švédskými lobbysty. Jo? A diváci teda přišli na vernisáž, ale v té galerii nebo nic jiného než velký stůl plný jídla, luxusního, všem sežraného. Jo, a byly tam flašky od luxusních vín, všechno vypítý, pak metrovej losos, takže na nej umuři. A my jsme vlastně v tom Švédsku byli nějaký 4 dny, tam v tom Štokholmu, nedělali jsme nic jiného, jsme jenom jedli. My jsme si za vlastní peníze nakoupili nejluxusnější věci, na které jsme měli, jo, jakože nebo zase, ale tam to je lošovko, tam není tak drahý. No a náš člen Richard je naštěstí skvělý kuchař, takže prostě jsme skutečně 3 dny jsme debužírovali a potřebně tam smrdět, byli smrdoucí prostě zbytky. Obešli jsme luxusní restaurace, tam jsme si vyptali prázdný lahve luxusního vína, což bychom asi toho nezaplatili. A byly tam teda vlaječky český, švédský, v rozích místnosti byly repráky, takže jednou za čas se ozval ohlušující řev prolétávajícího Gripenu. A jinak prostě nic. Diváci, kteří přišli na vernisáž, dostali vodu a koukali na tam na ty zbytky toho kaviáru. Já z toho mám právě víc fotek, ale ono to asi nám není potřeba. A to, že se to týkalo teda celý toho sádu, to nejde vlastně jíst. No, když si to otvíš na dešpente, tak pak možná. Nemusím Nebo z náhledu stát, to bylo taky... Jo, tady je věc, víš, to máš pěkně. Jo, tady je další fotka, je vidět pěkně. Jako dlouho tam to bylo, ta výstava, už to tam už muselo potom celkom dohnívat. No a ještě to skončilo, to jsme vůbec nevěděli, že Český centrum bylo sponzorovaný firmou Saab. To skončilo samozřejmě okamžitě, jo, jakože... Stavodní, no. Co tehdy měli takový štěv, takový období, kdy jsme prostě vždycky někdo vystavovali a oni pak galerii rovnou zavřeli a nebo ji rovnou zrušili. Tak teda k tomu kurátorství, tak já právě co se, v té celé kurátorské tvorbě, tak se tam, no té činnosti tvorbě, asi jedno slovo asi, tak se tam, tak jedna z věcí, která mě zajímá, je institucionální kritika, nebo tematizování těch, toho institucionálního pozadí umění. Působím teda teďka ve státní instituci v podstatě, takže vím, jako o čem mluvím, nebo poznávám to na vlastní kůži. Tohle jsou nicméně záběry z videa, který vzniklo pro výstavu v takové neoficiální instituci Galerie ve sklepě. To bylo to výsledkem spolupráce s Michalem Panochem, který jsme teda osloveni jako umělci, aby jsme připravili výstavu do tady té podzemní galerie, která je teda na Pražském hradě, ale je to prostě ve sklepě, takovým ne teda vlhkým prostoru. A my jsme vymysleli v podstatě kurátorský projekt, takže to, co jsme udělali, bylo na pomezí našeho uměleckého díla a kurátorského projektu. Asi to není důležité vlastně to tak úplně jako říct, nebo to přesně zařadit. Inspirovali jsme se slavnostma Sněženek od Hrabala, znáte ten film možná, kde Zdena Haderbolcová v roli prodavačky osloví malíře, kde ho hraje Ferdinand Havlík a říká, mistře, neměl byste doma nějaký nepovedený obraz? Jaký nepovedený obraz, já mám Akademii výtvarných umění.
Ona říká, nějaký zkušovaný. A to jsme vlastně s tou samou otázkou takhle zašli za Jiřím Davidem, s Antonínem Stříškem, Petrem Kvíčalou, Martinem Majdem, Tomášem Císařovským, Josefem Wolfem, Janem Mertou. Za rovnou. Prostě jsme oslovili 8 jakoby nespochybnitelných malířů českých, který jsou jakože už ty teda uznaný, většinou ještě jako generaci jakoby teda starší nebo generaci našich rodičů. A každýho jsme požádali, jestli doma nemá nějaký obraz, co se mu nepovedl. K tomu jsme natočili video, respektive jsme u každého natáčeli dokument, ve kterém já jsem teda dělal rozhovor, ten kolega Michal Panov to natáčel a vzniklo hodinu a půl dlouhý dokument, ve kterém v podstatě umělci mluví o tom, proč ty obrazy jsou nepovedený, ale zároveň tak jak kousi oklikou v podstatě mluví o povedenosti těch povedených, nebo co je teda povedení na těch ostatních. Takže na té výstavě pak teda byly vystaveny ty špatné obrazy těch dobrých umělců a k tomu video, kde oni jakoby mluví a pozadí jsou vidět třeba i ty dobrý. No a bylo jich teda jeden, Jan Merta, ten nám nedal žádný, ten má všechny jen povedený doma. Ale pozor, protože jednou za čas všechny nepovedený zničí, takže říká, že prořízne, že prořezal 80 obrazů najednou, že je prostě, no, že poničil, že nechtěl mít ty špatné, aby vůbec neexistovaly. A bylo hrozně zajímavé potom i porovnávat, jo, že třeba Petr Kvíčala, který dělá ty geometrické obrazy, ten nám dal obraz, ve kterém si špatně namíchal podklad, takže mu to opadalo. Jiří David nadal v obrazu, který vůbec nebyl, jako je divný, jako nevím proč, jako je nepovedený, ale prostě se mi jak nezdá. Jo, zase třeba Majner třeba měl konkrétnější důvody, proč. Jo, pak další zajímavá věc je, že někteří umělci třeba říkali, že jako v žádném případě tenhle obraz bych neprodal. A zase někdo jiný, nebo říkat kdo, říkal, nejradši bych to měl z domu. Jako, ten se mi nepovedal, nejradši ho prodal, abych na něj nemusel koukat, jo? Jakože vlastně prodá obraz, o kterém ví, že není dobrý. No. Tak to je jenom ta věc, která vlastně vznikla úplně mimo ten, mimo jakoby instituce, ale jako institucí se vlastně jako zabýval se vlastně institucí umění. No a tohle je třeba záběr právě z galerie NTK, kde dělám takový v podstatě jedné takové větší přehlídky, řekněme standardní výstavy, tematický a občas teda výstavy, které se právě zabývají tou institucionální kritikou. Takže tohle třeba jsou záběry, záběr z výstavy, která se jmenovala Fenomén hra. Byla to taková přehlídka vlastně děl, které nějak se dotýkaly hraní her nebo jako divadlo jako hra. No, jako hra v nejširším slova smyslu. Použil jsem na to. No a to je vlastně to, jak jsem použil, třeba tady vepředu je sbírka Letadílek Milana Saláka, což je umělec, pedagog na uměleckoprůmyslové škole. A já jsem ho vlastně oslovil, že jsem věděl, že sbírá letadla, že má doma strašně moc neslepených letadílek. To nevybavuju. A v podstatě jsem ho oslovil, aby vystavil tu sbírku. Jo, jakože on tam vlastně nevystavil jako umělec, vystavil tam jako sběratel. Jo, že to ani nebyl jeho readymade, jako ten. Vlastně ta výzva přišla jako bude mě jako odkurát. Asi čtvrtina, co se tam vyzdobl. Bylo úplně obrovské, jako velké dílo, prostě jeho hodně zpájná letadla. Tohle je třeba výstava Ptolemajovy děti, byla výstava, která se zabývala kartografií a v podstatě se tam míchaly mapy, protože působím teda Národní technické knihovně, která má mimo jiné sbírku map, tak jsem částí sbírky map vystavil společně s uměleckými díly, které nějak vlastně souvisejí s kartografií. Nebo tohle byla výstava s názvem Per Video. To byla postavená na konfrontaci uměleckých děl a předmětů vědeckého charakteru, historického. Takže se na ní objevovaly tedy třeba instalace Adely Matasové nebo fotografie Hinka Hota. A takhle vpravo v rohu, ale to není moc vidět, je tahleta věc, to je takzvaný čočkostroj profesora Wichterleho, to byl z toho asi nejzajímavější objekt z té výstavy, to teda není umělecké dílo, ale je to jakási mašinka, kterou si sestavil v podstatě nejvýznamnější český vědec druhé poloviny 20. století, profesor Otto Wichterle, který je vynálezcem elastických čoček kontaktních. A on v podstatě byl vedoucím teda toho projektu v Patromolekulárním ústavu v Praze a
vyvinuli teda speciální gel, který, z kterého se ty čočky měly dělat, on, aby ten tvar ty čočky docílil, tak si zestrojil ze synovy stavebnice Merkur tuhle tu, tady tu jako odstředivku jakousi, jo? Takovou, ve který si jako vykroužovaly ty čočky. A jako vidíte, že to vypadá jako současné umění, nebo socha, jo? Současná. Takže na jednu stranu tam byly umělecká díla, které vypadaly jako vědecké objekty, nebo díla jako vědecká. A na druhou tohle jsou vědecké dílo, vědecký objekt, který nebo myslím, vědecké činnosti, který prostě připomíná současný umění, nebo jaký neodadajus. Já jenom pozvedím, že máme poslední 5 minut. Tak já už teď zvyším. Tahle ta výstava se, to jsou záběry z výstavy, která se jmenovala Současná česká malba. A to teda byla dost taková už jako ostřejší institucionální kritika, v podstatě feministická výstava. Její feminismus spočívá v tom, že na té výstavě vystavovaly pouze ženy. Ovšem jmenovala se to Současná česká malba, to je jako důležitý a vlastně nikde v těch materiálech té výstavy nikdy nebylo ani slovo o tom, že to je výstava žen. To prostě bylo, to se tvářilo na venek jako reprezentativní výstava české malby. A jenom tam chyběli muži. Jo, což běžně se stává pravý opak, jo, že máte výstavu, reprezentativní výstavu české nebo slovenské malby, kde je jedna žena a 30 chlapů. Takže nikdo neříká, že to je výstava mužské malby, je to výstava malby. Jo, jako, že ta žena tam je velmi často, aby tam nějaká no, žena. Tam je ještě tam třeba do jednoho, že když je domů děje. No tak, tak prostě tak tady bylo 23 malířů ženského pohledu. Všichni, no, jako, zajímalo mě na tom i to, že jak udělat feministickou výstavu a nevystavovat jenom Tamaru Moises a Lenku Klodovou nebo umělkyně, které se v podstatě opakují na těch feministických výstavách, že může být feministická výstava s abstraktníma, na které jsou vystaveny abstraktní obrazy. Až ten feministický byl jenom ten kontext v podstatě. To je taky teda z té výstavy. Jinak byl to teda generační průřez, byly tam vlastně umělkyně narozené od 50. let až do současnosti. A tohle je další tady z těch institucionálních kritických výstav, to se jmenovala Jedna z možností. A tam teda princip téhle výstavy spočíval v tom, že jsem v galerii, vybral jsem si 10 umělců, a těch jsem si vypůjčil, řekněme, 120 obrazů. Přičemž v té galerii, když se pověsilo, tak se jich vešlo tak 70, takže jich pořád 50 přebývalo. Ty se vlastně v části galerie jsme udělali takový sklad, který ale kterýho bylo vidět přes sklo. Takže byl uzavřený, byl to sklad, ale byl jako veřejný do jistý míry. Jakási možnost nahlídnout jako do vnitřností instituce. No, to bylo v podstatě jenom v malé části galerie a jinak teda ve zbytku galerie byla standardní expozice, kterou jsme každý den měnili. Respektive už při vernisáži, když přišli lidi na vernisáž, tak jsme tam s kolegou Kustodem vyměnili pár obrazů a pak každý den jsme důsledně měnili tu instalaci, takže divák, který přišel v pondělí a v úterý, viděl jinou výstavu. Bylo na ní 10 stejných umělců, stejně se jmenovala, dokonce některé obrazy se opakovaly, některé byly dokonce i na stejném místě, ale některé tam nebyly, na některých místech byly jiný obrazy prostě. Ty jsme třeba, některý jsme schovali do toho skladu, vybrali jiný. A nebo jsme měnili jenom místo, kde ty obrazy byly pověšeny. No, takže toto vidíte vlastně pohled na stejnou stěnu, která se teda takhle mohla změnit. Jistým způsobem na to navazovala potom o pár měsíců později výstava, která se jmenovala Spot. A to byl opět teda pokus, stejně jako u toho jedna z možností, pokus udělat jakousi jako neukončený tvar výstavy. Tak v tomhle případě jsem použil světlo. Dost opatrně jsem teda vyzval umělce, kteří se toho účastnili, protože jako koncept té výstavy spočíval, no, toho kurátorský koncept spočíval v tom, že tam v té galerii máme takzvané spotlighty, jako ty reflektory. Já jsem na ně nechal namontovat takový časovače speciální, který je vypínali a zapínali v podstatě kvazi náhodně, jako nebylo to nějak jako řízený přesně na vteřiny. Takže divák přišel do galerie a teď ta galerie byla setměla a některý z obrazů nebo fotografií byly nasvícený a některý byly ve tmě. A teďka někde to zaslo, zase to rozsvítilo jinde. Divák musel v podstatě chodit podle toho, kde se mu to rozsvítilo, jak si se podřídit se jakýmusi diktátu tady ty náhody těch světel, jakoby jak se rozsvěcovaly. A vznikaly tam jakoby různé komunikace mezi těmi jednotlivými díly a hlavně mě teda jako zajímala ta věc, že ta výstava je jako kdyby pořád jako nějak živá, jo? Že to, se to vlastně u toho jedna z možností nad tím meditoval v tom smyslu, že vzniklo to zešlo
z takový jako ty zkušenosti, když už jsem pár těch výstav nainstaloval, tak vždycky, když se ta výstava chystá, tak to jsou hrozný nervy. Že jako vernisáž 6 hodin, tak do 6 hodin, kdo tady někdy z vás jako chystal výstavu, tak ví, že to je prostě šílený, že že tam se kmitá, že je fyzicky hrozně náročný a ještě psychicky je hysterický, že se to nestihne. Teď vernisáž. A jak kdyby ta výstava vlastně skončí, to vernisáž, jo? Že od té doby je mrtvá. Už se nějak jako, už tam jenom lidi se chodí dívat na tu nehybnost. Jo? Že do té doby je to strašně nabíjí prostor plný energie. A ona ta energie vlastně z vernisáží jakoby odchází. Jo? Že, a lidi se chodí dívat teda na tu mrtvolu. Tak vlastně ta jedna z možností i spod byly pokusy udělat výstavu, která bude během té výstavy nějak se bude jako vyvíjet a měnit. Že nebude prostě statická. No tady je to vidět, jak se měnila třeba. A tu se ještě. Ono se to strašně super počuva, ale je to velmi zaujímavé. Čas nás tlačí, bohužel. Nebo poslední můžeme akorát povykládat, protože teď vlastně jsme před 4 měsíci kurátorsky připravili VTK vlastně společně výstavu, takže se ještě to, ale ta teda nebyla, a tam se tolik netýkala ani veřejného. Přece jako, týkala se důležitého prostoru, co se týká jako internetu jako důležitého prostoru, a to je jako na dlouhé povídání. Že my jsme si tím, jak učíme na Umprunce, tak prostě, zajímají nás prostě nejrůznější jako nové věci a tak dále a tak dále. A tím, že jsme taky na mediálním ateliéru, tak jsme se sledovali jsme prostě tu změnu, ke které došlo prostě v oblasti jako nových médií, kdy novomediální umění se někdy na konci 90. let dostalo mimo galerijní prostor a jsme sledovali to, pod nějakou debatou o post-internetu, do jaké míry se zase vrací a do jaké míry se pracuje s objektem a do jaké míry se pracuje s nějakým virtuálním prostředím jiným způsobem. A to budu si povídat tady o post-internetech nebo věcech, které nás zajímají, zatím jako jsou nějaký filozofický systémy spekulativního realismu a objektově orientované ontologie jako na dlouho, ale prostě to si bude nějakou jednoduchou věc, že uděláme. Jestli tedy něco jako existuje jako post-internet, tak ho vystavíme. A potom může být nějaká další debata. My jsme vlastně udělali s Milanem takovou společnou výstavu spolukurátorovanou pro se českého postinternetového umění, kde jsme našli nějakých 22, nebo oslovili 22 lidí, kteří na ně vystavovali, s tím, že vlastně šlo nějakou takovou první v Čechách ohledání tohohle fenoménu, tím, že jsme si uvědomili, že bude první a poslední, že prostě už tolik dalších lidí zase není, co by do té kategorie spadali. Takže to spíš byla otázka, pokud existuje post-internet, tak je dobré ho ukázat v tom českém kontextu. My jsme taky uvažovali, dejme tomu trošku, jsme během toho hodně věcí zjistili, věci, co jsme v životě zjistit nechtěli, že pro post-internetové umění, které je vystavováno v galeriích, je důležitá jeho komodifikace a dokonalost. Že jsme o tom uvažovali asi ten vernisáž, že to přejmenujeme, a nebude, jsme výstavu nazvali Generation Smart, budeme odkazovat nějaké jako jinak provokativně k nějaké nastupující generaci, protože všichni ty lidi byli mladí a čerství absolventi nebo studenti, a měla s tím smart taky vycházet z něčeho, jako je chytrý mobilní telefon, který je prostě nástrojem konzumace současného umění. Během toho jsme zjistili, že by se to mohlo jmenovat post-internet v závorce česká verze, což se odlišuje oproti té evropské nebo americké verzi post-internetu, která je dokonalá, že tahle příliš dokonalá nebyla. Takže i ten náš pohled na to mohl být ex post trošku nějak kritický. A my jsme se tam vlastně zvolili jeden z těch sloganů, s kterými jsme pracovali v tom kurátorském textu, že se častokrát setkáte s nějakou skepsí, no tak jako dobře, čtete ve frýzu po internetech, koukáte na Hito Štejrl, lapete to kdekoliv na Biennále posledních 5 let, ale pořád se může stát, že jste součástí nějakého jako hypu, což může být komunitou vnímáno jako populární a povrchní. Takže my jsme tam pracovali s takovým sloganem, že popírat post-internet je stejně jako popírat holokaust, protože obojí se stalo. Ještě tam mělo být dovětek v Berlíně, ale to jsme potom zavrhli, že prostě to není úplně pravda, není to úplně lokální. Takže to je taková jako poslední věc v červnu, co jsme vlastně dělali spolu, že ať se věnujeme v těch skupinách do specifické práci, tak prostě v té kurátorské práci víme tomu nás zajímají prostě určitý fenomény a dát ty fenomény do nějakých prostě souvislostí nebo snažit se něco odhalit, co je zatím. Jo, že pod titulem ty vystavilo, jakým způsobem nejmladší umělecká generace reflektuje ve své tvorbě přítomnost chytrých technologií, internetu.
No, že jsme to vlastně chtěli jsme to trošku jako v zásadě nám šlo co pozitivně to bylo mění. No to nechtěli úplně třeba na plno říkat. Výstavu ještě možno vidět? Ne, tak už to už skončí dávno. No, to bylo v létě vlastně. Generation Smart se to teda malo. No. Tady to je třeba Tereza Gulenová, to je dcera toho performera Tomáše Gulen, mimochodem, která působí v Holandsku a dělá vlastně věci na pomezí umění a grafického designu, to se tam hodně třeba objevovaly věci, které stírali tady hranice mezi designem a uměním. To byly zastupeným český. Byly to v zásadě, to tak český internetový umění. Jo? Jinak to je prostě pozinternetový umění, to je teď takový termín, který hýbe jako současnou konzistorii. Nebo spíš nový, spíš jenom těma časopisema, než pozinternetový možná. Zase ono k té debatě nechceme zdržovat, ale ten posled, jako název posinternet je někdy z roku 2008, poprvé použila Marisa Olsen, berlínská umělkyně, vydávající se za americkou umělkyni, a označila těch umění, které se, které, jakoby, které je po internetu, kdy internet je tam každodennost. Oproti novým, když je úplně zjednoduším, ta základní teze může být, že novomediální umění reaguje na internet a vzniká jeho prostředí a posinternetové umění se to odlišuje, že internet už není něčím novým, na co je potřeba reagovat, něčím novým, na co je potřeba reagovat, ale každodenní. Znamená pracuje s tou každodenností internetu, s tou jeho všudní přítomností, která se může odrážet v použití nějakých materiálů. Tohle je práce Filipa Dvořáka s rozšířením malby o nějakou technologii, jsou to vlastně laserem vřezané věci. Ale těch projevů je spousta, jestli vás to zajímá, jak se o tom můžeme potom bavit, ale podívejte se na Trekantena Olivera Larinka, jestli jste byli na Benátském Benále nebo ještě stihnete, tak se podívejte na Simona Dennyho v novozelandském paviloně, na Hitosteyera v německém paviloně, před dvěma lety na Benátském Benále, Ellen Martin a Kamel Enro, těch jmen je jako obrovská spousta, to prostě globální, nějaký globální styl, tam asi nemá cenu mluvit o druhu umění nebo něčem, jako byla postmoderná, ale prostě určitý styl, který se projevuje ve velmi specifických estetických strategiích, především ve vizuální podobě. Jakoby částečně odkonceptualizování a pracování s nějakou, dejme tomu, informací vizuálního tvaru na povrchu. Nevím, či to konkrétně budem hovoriť o diele, které spadalo po tuto výstavu, ale zaujalo ma práce jednoho študenta, autora, který škrábal smartfony. Dělal náš student, dělal to. V podstatě jsme dost citliví na ty svoje smartfony. Ano, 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 jo, to dělal Jonáš Struha, který se na tom snažil vybudovat kariéru. A částečně se mu to deformovalo, myslím, že tady byl nějaký Peča Kuče. Byl. A to je taková jeho věc. Asi autorský stará, rukopis vlastně ano, na ten smartfon. Asi 3 roky stará věc, kdy on jako umělec, jako student umění, prohlásil, že jakmile bude nový iPhone nebo nový drahý tablet nebo nový drahý notebook poškrábán jím, tak se stává uměleckým dílem a zvyšuje se jeho hodnota. Což byla reakce, pokrytická reakce na to, že prostě všichni se opečováváme své drahé za 20 000 koupené telefony a bojíme se jakéhokoliv škrábance. Bojíme se toho, až tomu prvnímu škrábanci dojde. A Jonáš se v tomto jako umělec obětoval, že ten škrábanec první udělá za vás. A tím získá uměleckou kvalitu. Ironická věc, nebo kritická věc. Ale myslím, že to je kategorie, jako jsem neuvažoval jsem o tom, že by Jonáš byl vystaven. No teďka má, teď to se rozšíří, že chce někomu poškrávat auto. Že jako si někdo zaplatí za to, že on mu značkově poškrávat lagna. On to potom i nějak dražil, dokonce vím, že dražil nějaké, že si ještě trošku pokračoval, že dražil nějaké tablety, nebo že dostane jeho tablet poškrábaný nebo notebook dostane ten, kdo veřejně takhle, jak tady teďka my sedíme, přizná, že má největší dluh u finančního úřadu nebo u sociálního úřadu. Kdo to veřejně přizná, tak tomu on daroval ten notebook poškrábaný. Tablet, telefon. Tak, páni, musíme končit. Je už po, ale já ještě chcem dát priestor našim návštěvníkom, divákom, ak jsou nějaké otázky, které by vás mrzeli, že jste se neopýtali. Já ještě odpovím, jsem si vzpomněl, že jsem odpověděl Viktorovi na tu otázku s těmi společnými výstavami. Se těch společných výstav zúčastňujeme velmi sporadicky a má to několik důvodů, že málo to nám odpovídá nějaké téma a
dalším důvodem je to, že se častokrát cítíme být znásilněný kurátorem. Další je to, že v těch pěti lidech si kurátorujeme věci prostě sami a těžko se to někdy dá zvnější prostě brát nebo zvnější s tím pracovat. Ale vždycky jako těch společných výstav, co se zúčastňujeme, tak je to velmi, velmi sporadické a musí to být nějaký sounáležitosti s ostatními, co jsou na té výstavě, s kurátorem, se záměrem, s prostorem a tak dále. Takže ale je to, protože ta nechuť tam je pro mě. Všetko. Tak ještě raz děkujem mojim hostům, že přišli k nám do Kunsthalle. Děkujem vám, že jste tu zotrvali tak aj po expo 19. hodině. Touto cestou vám chcem ještě povedať, že 11.11. pokračuje ďalší zotrvou umenie pre verejný priestor, kde som si prizvala projekt Karavan Danielu Krajčovu a Ota Hudeca a do duelu s... hovorím do duelu, ale tak je to vždycky tak, že podobní ľudia s podobným rozmýšľaním a predsa odlišnými projektami do duelu s architekti z osady, čiže viac menej to bude také komunitno, ale všetko v tom verejnom priestore alebo zmenením týkajúce sa. Takže ste srdečne pozvaní 11.11. Ja vás teraz pozývam, ak chcete ísť s nami niekam na kávu, na pivo, potom sa na vernisáž do Národnej galérie SNG. Kolár, áno. A potom sa poberieme do A4 na Peča Kučunec, takže keby ste mali chcieť s nami pokračovať. Ďakujem ešte raz.